Vážení přátelé, je tady 67. epizoda, ale máme tady pořád něco poprvé. Dneska je něco poprvé, protože sedíme tady v našem studiu, takže už jenom tohle z toho, že nás tady vidíte v tomhle prostředí, je svým způsobem takový speciální úvod. I když... No nic, tak jsem ze sebe zase udělal to. Vítáme vás, Richard a Kuba, tady ze speciálního studia ve Vršovicích, Parley Studio, kde nám zvukaři už nějakou dobu, vlastně od začátku tohle podcastu, dělá Honza Táborský alias Vegi, který opět tady sedí za kamerou, aby to všechno poslouchal a mixoval. Takže vás vítáme, hodně speciální, Jakube, co? Mohli bychom s toho udělat takový pravidlo. Richarde, ty máš úplně jiný mod, ty vole. Jak máš tu kameru před sebou najednou, ty jsi najel do toho televizního modu. Přestalo jsem vůbec tebe, já ani nevím. A já, tak všichni... Kuba Korejs. Myslíš, že neví, kdo jsem, sakra, nebo co? To je pravda. Ale počkej, ale je to taky trochu návrh na začátek, pamatuj si, jak jsme jezdili natáčet do toho, jak jsme natáčeli v Hradci v tom hotelu, že jo, v Brně v hotelu, ty předjezdy, jak jsme tam byli vedle sebe a dělali jsme, jako, že to nemáme připravený. A proč jsme měli do těch papírů, ale já jsem si to užíval. V Hradci jsme seděli proti sobě. Já si to vlastně nepamatuju, podle mě nějaký jako 8., 9. díl jsme začali dělat normálně na dálku, ne? Jo, od té doby, co jsem začal být nasraný, tak jsem to začal dělat zevnitř, protože jsem měl přece problémy s tím. A jaký jsi měl problémy? Že jsem neměl mobil, pak jsem zase neměl nabíječku, v ruce jsem se vracel nahoru a tak. Jo, ale vlastně na ty první díly jsme se pořád scházeli někde jako v hotelech, že jo? Co zní teda dost blbě, ale není to tak blbý. Ale prostě jeli jsme do Hradce, že natáčet se Smolim, tak jsme se tam prostě pronajali za sedačku potom. Pak jsme byli v Brně, tam jsme natáčeli tenkrát s Michalem Gulašem, s Tomášem Vincourem, tak jsme to tam nahráli takhle a tak jsme to využívali, no. Taky jako trochu návrat, no. Vegi, zapojí se taky, nebo co? Já nemám mikrofon. To je dobře, protože jednou si ho měl, tyva, když tady byl Francík, ale už jsme ho máme dostali zpátky, takže... Takže víc golmanů. Jo, asi tak. Přesný. No, jinak Richard, nevím, tyhle, hele, co je novýho, jsi mě nezeptal, ale řeknu ti to stejně, mám to tady připravený. Jak se máš, Jakube? Hele, no, s Vegim, tyho, v pátek jdeme do Plzně, Walter druhý narozeniny, Vegi dělá DJ stejně jako loni, byly to pecky, tak se docela těším, dáme si hezky do frňáku, konečně nebudu muset pracovat. A no, to asi tak všechno. No, já tam nebudu, no, to mě mrzí trošku, protože zrovna budem s Ajou na svatbě. Ne teda na naší, ale na svatbě kamarádky. A tak to je jaký dobrý, ne? Je to dobrý, ale no, jak říkám, nemůžu kvůli tomu být na oslavě Voltra. Určitě si to užijete, kluci. Spíš mi řekni, prosím tě, jak se máš ty, protože ty si poslední dobou najel normálně na mod jednoslovných odpovědí do SMS-ek a já jsem z toho nervózní, jsem myslel, že jsi na mě kvůli něčemu nasranej. Jakube, no u mě je to docela nestandard, ale neříkej jako, že ti to nedělá radost, že tě konečně neotravuji těma svýma dlouhýma SMS-ema. To je to pravda, ale jako zároveň jsem z toho byl nervózní, říkám, ty Richard nasranej, není mu, je v pohodě, nebo odepisuješ mi třeba den. Jakube, ty si myslíš, že bych tě někdy jako mohl nemít rád. Ty vole, nevím. Tím to vůbec není, Jakube, ty. Měli jsme nějaký konflikt už vůbec? To jsme už řešili předtím nějak, že jsme se občas třeba na něčem neschodli, ale jo. Že jsme si to vždycky nějak vyříkali. Jo, okay. V tom je to právě dobrý. Jsme dospělí kluci, že jo? Nebo naopak, konečně jsem zjistil, jak mám být efektivní jako ty a využívat každý čas a prostě řešit věci rychle. Nezdržovat se blbostma. No, to je beru to jako kompliment, ale včera jsem ten pocit neměl, protože včera jsem od rána v kanceláři měl pocit, že na mě den a všechno padá. Tak ví to, jak ráno, ty na tebe jedný úkoly a všichni po tobě, co chtějí, ještě jsme na dovolené, takže hromada věcí naschromážděných, ale jako. Nejsem tady, abych si stěžoval, jsme tady, aby jsme měli dobrou náladu. Richarde, každopádně, rád tě vidím zase po dlouhé době, let's go. Já ti děkuju, Jakube. Užívám si to tady a doufám, že si to užijete v tom Voltru, ale každopádně, co je? Nic, půjdej. To, o čem my jsme se tady dlouho bavili a o čem vám furt říkáme, tak je konečně tady, protože bomby živě před váma, před lidma na stage už se blížej a termín teď máme teda stanovený na čtvrtek 9. září těsně před startem Extraligy a bude to právě v Plzni, v Kubovo hudu, v tom... v kolektivu. Takže tam by to mělo být velký, že jo, Jakube? Těšíš se na to? Těším se, Richarde, dost. Každopádně je tam ještě hodně proměnných.
protože, ve čtvrtek 9. je to den před prvním kolem, který se hraje v pátek, a Česká televize bude vysílat hokej, ale bohužel v době, kdy teďka nahráváme, tak Česká televize si ještě nevybrala zápas, který bude vysílat. Je možný, že budou vysílat Pardubice Plzeň. Což samozřejmě na jednu stranu by asi nedávalo smysl, aby jsme hokejoví fanoušky v Plzni odlákávali od televize a asi by sem asi nechtěl koukat na nás místo na hokej, na který jsou natěšený po celém létě. Každopádně pracujeme tady s Richardem s variantou, že bychom z toho udělali takovou sledovací party, že bychom prostě spojili ty bomby živě s koukáním na hokej. Vyhodnotíme to v dalších pár dnech, určitě sledujte naše sítě, vstupenky, takže prostě nějaká akce se bude určitě konat. Přesně ten formát, jak se ještě doladíme podle toho, co ten den budou nebudou dávat v televizi. Sledujte naše sítě, tam budou veškeré informace, vstupenky půjdou do prodeje přes portál GoOut a bude kapacita nějakých 50-60 míst, takže znova všechny informace budou u nás na sítích a my se samozřejmě moc těšíme, rádi se s váma potkáváme s našima fanouškama, posluchačema a tohle je jedinečná příležitost k tomu. Krásně si to řekl, Jakube. Dokonce jsem v poznámkách měl i ten go out, ale řekl si to nakonec sám, prostě i bez poznámek. Vidíš, jak ti to všechno jde. Hele, kapacita 50, 60, 60, 70, 70, 80 lidí, možná stovka tam bude. Stovka už ne, teda. To nejde, to je škoda, ale mohli bychom to postupně zvyšovat a uvidíme. No. Zatím teda jako trošičku zůstáváme při zemi, ne? Spíš, jo, protože úplně nevíme. No. Tak tam je kapacita toho sálu nějakých 50, 60 lidí, takže... Jo, tak proto. Do větších prostor pak, no. No tak ono zase na jednu stranu jsme přes léto nasadili takový trošičku volnější tempo, že jo. I když na druhou stranu ten náš speciální kanál pro hrdiny na herohero.co jede pořád dál. A kdyby vás to náhodou zajímalo, jakože vás to samozřejmě zajímá, tak teď nejčerstvější záležitostí tam je rozhovor s Petrem Přikrylem, který... Petrem Pospíšilem. Petr Přikryl je trenér golmanů na Spartě, ne? Proto mi to tady naskočilo. Hmm. Já se ti omlouvám, Petře Pospíšile. No ale i tohle se stane samozřejmě. Tohle se třeba bude moct stát na bombě živě, že jo? Přesně tak. Takže, ale budeme se tomu smát samozřejmě, i když Petr Pospíšil se tomu teď moc nesměje, protože se mu zkomolilo jméno. On sám byl takovej trošku nešťastný z toho, že to nebude jako veřejně. Tak se na to prostě podívejte, samozřejmě je to za 5 € na měsíc, ale dostanete jako zajímavé věci za to. No. Petr Pospíšil, ten hraje v Canterbury Red Devils v NZIHL, to znamená v novozélandský nejvyšší hokejový soutěži. A nedávno v dílu s Ondrou Zamazalem jsme to tak nějak načali, že jo? Protože jsme říkali, že je okurková sezóna, nikde se nic nehraje, ale kromě Nového Zélandu. O tamtát je právě Petr Pospíšil, je tam ještě s dalšíma dvěma Čechama. No a bavili jsme se o všem možným, nejenom o hokeji, jak to tam vypadá, jaká tam je úroveň té ligy. Mimochodem hraje se jenom 18 zápasů za sezonu, takže nic moc intenzivního to není, ale v tuhle chvíli by tam měli mít nejchladnější měsíc toho roku, proto je to tam takhle otočený. A o Novém Zélandu jsme se bavili, jak to tam vypadá, co se tam dá dělat, co tam Petr vlastně dělá, kromě toho, že tam hraje hokej. Spoustu zajímavých věcí. Dokonce tam mají i nejstrmější ulici na světě, ale k tomu jsme se nakonec nedostali. Prostě nejenom o hokeji, ale i o té dané zemi. Pecka. Richard jde bomby, portál herohero.co do vyhledávání bomby k tyči, pětéček na měsíc opravdu. Ano, v létě jsme malinko polevili, ale teď to se začne všechno startovat, začíná sezóna, bude zase o čem mluvit. Já bych chtěl tady, Richarde, vyřídit ještě pár pozdravů našim posluchačům. A minule jsem tady, no pár dílů zpátky jsem zmiňoval Tadeáše Kratochvíla, malýho golmana z Brna, který byl v Plzni s celou rodinou na turnaji. Má novou masku nastříkanou, Richarde. Sdílel to na storíčkách, má tam naše logo vzadu, vedle toho logo Saves Help. Takže absolutní pecka. Děkujeme Tadeášovi takhle za přízeň, za reklamu. Dost dobrý. A pak bych chtěl pozdravit teda Honzu s manželkou Bárou z Jihlavy, který byli o víkendu, byl jsem po dlouhé době na směně ve Voltrovi, protože nebyli lidi, tak přišli, říkali, že jsou na dovolené z Jihlavy a přijeli na snídani, objížili západní Čechy, takže děkuju samozřejmě jim za návštěvu, jsem rád, tak když někdo vždycky řekne, že poslouchá podcast, udělá mi to radost, že jo. A to samý tam byl Tomáš, posluchač z Prahy, ten se hned ptal, ten hned dojet a říká, tak koukám, podprahová reklama v podcastu funguje. A říkám, no, ona tam není moc podprahová teda. No, takže, a ten se ptal, jestli budou bomby živě v Praze.
Tak samozřejmě to je další jako jedno z měst, určitě kam se podíváme, pokud se ta první akce podaří, takže vyčkejte, určitě se na to chystáme. Další, koho bych rád pozdravil, Filip Neruda, který, když jsem byl na Hlinkovi na turnaji v Břeclavi, tak jsem spal v Brně a jeden den tam za mnou byli Andrej, ne Babiš, ale Šuster. Chudák Šusty. A šli jsme po ulici a teďka Filip mě zastavil, jestli se může vyfotit. Tak já jsem samozřejmě vítěz slavně se podíval na Andreje, jakože se chce fotit se mnou a ne s ním a chtěl se fotit s náma obouma. Každopádně já znám Filipovo tátu, hodně nás, že nás sleduje na sítích, i byl zapojený do té běhací výzvy, kterou jsme měli. A jeho táta je Robert Neruda, právník, který se ucházel o pozici šéfa antimonopolního úřadu a jeho maminka Danuše je rektorka Mendelovy univerzity a slyšel jsem už její jméno skloňovaný i s tím, že by mohla být kandidátka na prezidentku, takže premiová rodina, takže samozřejmě Filipa a celou rodinu zdravíme. Nás poslouchají takhle chytrý lidi, jo? Přesně tak, Richarde. No tak říkaj něco. To je všechno, ty jsi nešel do tečky. Co je tečka? Že klesneš vlasy. Jo, OK, promiň. Až bych čekal. Myslím, že jsem byl jak ten komentátor, nebo respektive ten moderátor studia na české televizi fotbalovýho, kdy moderoval celý to mistrovství, co bylo říkám, mistrovství Evropy. A ten podle mě nepoložil otázku. Ten vždycky jenom jako, když toho hostovi něco říkal, tak jenom jako, tak to jako volně nechal doplynout. A to někdo psal. Takže tam je moderátor a ten za celý Euro nové neukončil větu otázkou, otazníkem. Jasně, řekl bys, že na olympiádě jsme skončili 18. mezi zeměma, co se týče medailí. Richarde, ty vole, olympiádu nesmíme rozebírat. No, právě. Minule jsme dostali naloženo. Já jsem to pochopil jako dobře, že jsme dali jako pozitivní polibek smrti, ne? Že pak ty Češi začali sbírat ty medaile. Richarde, já fakt se to nepouštěj, protože i moje maminka, byl jsem v sobotu, jsme byli na obědě a maminka říká, no ale ta olympiáda Kubí. To je teda ostuda, že to nevíte. Já říkám, když jsme to věděli. No, Vondrošovu jste nevěděli, teda no. Radši o tom nemluvte. Víme třeba Prskavce a Krpálka, že jo? Já nevím nic, nepouštíš se do toho, Richarde, fakt, ty vole, zamotáme se do toho zase. Ty měj zlato. Pojď pryč, prosím, utíkej. Dobře, tak utíkáme pryč, no. Když vám to teda nestačí, tak si sledujte něco jiného, no. Já si myslím, že jsme to o té olympiádě řekli fakt dost, jako no. Ale je to váš problém. No, to je jedno. Hele, oni se odehrály tři zásadní věci od našeho posledního dílu s Ručou. A za prvý teda, začaly přípravný zápasy. Je ještě brzo, nebo to budeme rozebírat, Jakube, tady? OK, myslím si, že to je velká věc, protože samozřejmě konečně na to můžou chodit někde lidi, takže nebudeme to zase tady jako z toho dělat něco obrovského, ale je to samozřejmě pro hodně lidí očekávaný. V řadě měst mohli fanoušci na hokej, v Plzni to ale vyhodnotili jinak normálně. Postřeh si to, jak tam zakázali přístup na mé lidi, že si vstupenky mohli koupit jenom lidi, kteří mají permanentky. No. Já fakt nechápu jako logiku vlastně za tím tahem. Jestli se snaží donutit lidi, aby si koupili permanentky, že díky tomu budou moct na zápasy v létě, a nebo jestli se snaží jakoby víc ocenit ty lidi, co ty permanentky už mají koupený. No. Z té uplynulé sezóny, kde je nemohli využít, tak by se měli prodlužovat, ne? No tam ještě byl jiný fópa, jako s těma permanentkama. Oni totiž, já se toho zamotám určitě, nevím úplně jako detaily, klidně jestli tak to řeknu špatně jak nás, tak nám to někdo napište, prosím. Jako s olympiádou. Přesně tak. Oni nabídli, že buď zaplatíš další 2000 a máš to místo vlastně a tu permanentku na další sezónu. A když ty 2000 nezaplatíš, tak o to svoje místo přijdeš. Takže se třeba stalo to, že tam lidi prostě chodili 20 let na hokej na jedno místo. Teďka byl covid, že jo? A oni si třeba nechali vrátit ty peníze za tu permanentku a přijdou o to svoje místo po 20 letech třeba. Jako podle mě public relations fopa jako prase teda, no, ale fakt bych chtěl vidět, kdo to tam vyhodnocoval a vymyslel, protože podle mě to úplně nedává smysl a moc nechápu teda myšlenkový pochody toho, kdo to vymyslel, no. Dobře, ale teď se pustím úplně, je mi to jedno, budu se ptát jako úplnej like, jo.
Si stejně vždycky musíš tu permanentku na novou sezónu koupit, aby ti platila, ne? A můžeš o ní přijít de facto. Není to asi takovýhle myšlenkový pochod? Ne, ty tam máš podle mě nějaký třeba měsíc, kdy si ji můžeš obnovit a máš garantované to své místo. A potom to jde do volného, když si to neobnovíš, tak to jde do volného prodeje a už to místo nemáš. Takže de facto stejná situace, jenom jako o ten měsíc posunutá v podstatě. Jo, v podstatě oni nemají možnost si koupit, když nedají ty 2000. Vlastně jo, že oni dali třeba, já nevím, kolik to stojí dneska, 5000, ta permanentka může stát na sezonu, tak dali 5000 a ty museli dát další 2000, nenechal si se vrátit a dát další 2000 a mají to na další sezonu stejné místo. A nebo si nechali vrátit 5000, o místo přijdou a budou doufat, že až si to budou koupit tu novou permanentku, třeba taky zase znova za 5000, tak že to místo bude volné a může se stát, že nebude. No, čekal bych, že ty místa tam aspoň nechají, no, ve chvíli. Dalo se to pochopit, že ty peníze vrátíš, když nemůžeš. Je to takový nátlak v situaci, podle mě, kdyby ten nátlak se neměl dělat, no. Jakože trochu na sílu páčíš ty peníze z fanoušků ve chvíli, kdy podle mě můžeš být rád, že vůbec chtějí chodit ještě, no. Ale jako z ekonomických důvodů je to samozřejmě náročný úplně pro každý klub, ale na druhou stranu co víc je než fanoušci, že jo. Vždycky chceš, aby ti lidi chodili na hokej a pro ně to děláš, no. No, je to tak, no. No hele, vzali jsme to trošku za jiný konec provazu teda, než jsem čekal, ale zabředli jsme do toho, a tak dejme tomu, jo. Nebudem spíš řešit teda výsledky, Jakube. Jako co, třeba, že Pardubice dvakrát vyhráli? Třeba. Hele, jako, samozřejmě můžeme to řešit, ale prostě tady ty zápasy jsou pořád pouťáky a tam hraje, jako ty výsledky samozřejmě asi nelze brát úplně na lehkou váhu, ale na druhou stranu jsou tam strašní rozdíly. Koukáš do kamery, ty vole, v televizi. Koukej na mě, kurva. Já si koukám na lidi. No, pořád tam hraje strašnou roli. Někdo hraje třeba hodně mladých hráčů v těch zápasech. Ty nebudeš mě vlastně, když na tebe budu koukat. Tak sám si zvolte řekat, na tebe čumím. No, okej. Okay. Já tak koukej, jak chceš, tak ujezdeš. No. Najednou, jak to změnil, ne? Ale ty ne. Máš, že přes tebe člověk postaví kameru a ty si jenom jak v televizi, ty vole. Ty už taky na to jsi zvyklý od toho stolečku. No evidentně nejsem, když vidím tebe. Když vidíš, nějak se tebe to láká koupání. Normálně, ty krabe. A já lákám zase tebe, že jo? Přesně. Musíš furt koukat. Ne, já potřebuji to potvrzení, že to, co říkám, že je dobře. Jo, takže jo. Já potřebuji kejvače. Vlastně Honza, že jo, ten vždycky s tím svým, jak se směje, tak na to jako vlastně vždycky kouká, že jo? Takže ty tam máš od něj tu zpětnou vazbu. A počkej, a to budeme hledat na Bombách živě, první, co si najdu nějakého kejvače v publiku a cokoliv řeknu, tak si budu koukat na něj, jestli kejvá, jestli mi to schvaluje. Jo, tak do těch lidí. Přesně. Já se lidi zase vždycky jako bojím a nemám už kapacitu na to, abych to jako porovnával s těma lidma. No, každopádně k tomu hokej, jo teda. Ty výsledky podle mě nejsou úplně směrodatné, protože některé mužstva hrajou hodně mladých hráčů, některé mužstva trénují hodně, některé trénují míň. Ty mužstva jsou v různém stavu, v různé fázi té přípravy, takže nebral bych to úplně, nedával bych tomu velkou váhu. Na druhou stranu samozřejmě asi mužstvo nechce prohrát většinu přípravných zápasů takhle před sezónou, v tom rozpoložení asi nikdo do sezony nechce jít. Samozřejmě taky Richard není ideální, když trenér po prvním přípravném zápase s jiným extraligovým mužstvem, který tvoje mužstvo prohraje na penalty, tak druhý den přiběhne do šatny a začne tam mít tak papírový čertík a rozebere všechny od trenéra gólmanů po startovacího brankáře, po tři obránce až po posledního ledaře. Možná mluvím z vlastní zkušenosti. A možná taky ne, ale spíš jo. Možná ten trenér, který to udělal, už jsme tady o něm v minulosti mluvili. A my jsme mluvili o hodně trenérech, ale. O jednom víc trochu. No ale na druhou stranu tak je úplně každému jasný, že příprava je prostě jenom příprava, že se všechno ještě ladí a že na výsledky vlastně se nehraje. Ale je docela zajímavý, co jsme viděli při té loňské přípravě, která byla specifická tím, že se hrá ten letní pohár, General Cup. Tak Kometa tam, jestli to říkám správně, nechci mu ubírat, nevyhrála jediný zápas, ne? Možná první dva zápasy nedala ani jeden gól, něco takového tam bylo. Nebo na konci se možná zvedla, ale jako nic moc dobrýho to nebylo. A v té sezóně pak taky nic extra se nestalo, že jo. Pardubice ty tu přípravu vyhráli, byli velký adept na vítězství, nakonec se to teda taky nepovedlo, ale vyloženě bychom tam jako neviděli, že Pardubice, který to vyhráli, tak byli úplně dole a Kometa, která byla marná, tak by v té sezóně zase byla nahoře. Takže určitým způsobem ti to jakoby dá jako impuls do té sezóny. Jako něco ti to ukáže, samozřejmě prostě pořád se všichni upíjí k tomu prvnímu zápasu, k tomu startu sezóny, tam je asi mnohem důležitější prostě v těch prvních dvou, třech zápasech základní části uhrát nějaký výsledky a tím se uklidnit. To je vlastně to, co asi všichni řeší primárně. No. No. Český Budějovice budou mít určitě lepší start. Budou chtít mít lepší start do téhle sezóny. No a nemají to jednoduchý, že začínají v Třinci, že jo?
Takže no, to nemá nikdo nikdy jednoduchý. Nic moc. A teď nevím, s kým jsem se to bavil, plně s Petrem Strakou. S Petrem Strakou z Litvínova, a ty mají taky nějaký jako úplně nepříjemný start. Že jako za, po třech kolech, no nevím teďka s kým hrát, ale no prostě ten začátek je důležitý strašně, tam ti to prostě ujede, z pěti zápasů jednou vyhraješ, ujede ti vlak a už se to strašně těžko honí, začne být nervozita, hrozit výměny, jo, pohovory a už to prostě, už se to hrne, jo, že, takže samozřejmě příprava je důležitá, ale hlavní je to, aby se povedl ten vstup do základní části. No. Přesně tak, no. No a některé týmy taky začínají zbrojit, samozřejmě, protože teď ty pravidla budou nový v tom, že to poslední mužstvo automaticky padá do první ligy a to druhý od konce čeká baráž s tím druhým mužstvem ze spodu. Takže samozřejmě ty týmy se chtějí těmhle s těm posledním místům vyhnout a každá posila je obrovsky ceněná. A když zabrousíme do Olomouce, samozřejmě víte proč, tak tam přistála hodně velká ryba. Po 15 letech z Bostonu odchází David Krejčí, který bude hrát právě na Haný. To bude jako extrémně zajímavá věc. Takovýhle hráč nevím, jako jestli v posledních letech vůbec do extraligy přišel, ale je to teda něco neskutečného. Natočilo se k tomu i docela takový hezký video, takový intro. Ale když to porovnáme třeba s tím, jaký měl Milan Gulaš, krásný, nádherný video v Českých Budějovicích, tak u Davida Krejčího v tom intru hrála, můžem říct, vedlejší roli elektrická koloběžka, takže z toho samozřejmě máme obrovskou radost. My vlastně chvíli potom, co jsme tady začali se bavit o těch elektrických koloběžkách, tak nám někdo na sociální sítě napsal, že právě v tom videu to takhle bylo, viď? Tak se to no. Hezky sešlo. A vtipně je, že už nám lidi posílají jenom jako záběry náhodných lidí z ulice chlapů, co jezdí na elektrických koloběžkách. No, tak co první, to video teda. Video je samozřejmě úsměvný, jo, jako je dobrý, že se v Olomouci o něco podobného pokusili, jo, asi se to mohlo natočit trochu líp, no, ale prostě jako, já nevím, já tady Olomouci mám tendenci jako všechno odpustit. Loni si vlastně říkal, že mají krásný dresy. No, myslím si, že ty dresy jsou hezký, jakože samozřejmě ten stadion není nic moc, ale nějak jako chápe, že tam žijou v těch skromnějších poměrech a máš tendenci jim všechno odpustit. No. Samozřejmě jako to video mohlo by vypadat jinak, mohlo se takováhle událost, protože dneska, když se podíváš po extralize, tak jako opravdu jako Jágr, že jo, Plekanec a David Krejčí, asi tři obrovské osobnosti, tak byla to velká šance udělat něco opravdu hezkýho. To byl gauč nebo ti kručí žaludku? To byl gauč. Nebo to byl prdík? Nebyl. To byl ten vnitřní krk. Vnitřní prdík? Ty to zadržel, on tě vymubil nahoru. To byl krk. Já mám hlad. Jo, Richard má hlad, je nervózní. Za chvíli přijde Plaky nahrávat a Richard nemá čas na jídlo. No každopádně video vtipný samozřejmě, je mi to toho Kustoda, protože prostě pro něj sex skončil, no ale tak snad to zvládne. Ale zrovna cestou jsem viděl takových elektrických koloběžek, to je úplně neuvěřitelný. Tam tak jako na růžku, u té restaurace nějaká zelená, tady jsou asi zaparkovaný tři oranžovo-zelený. To jsou ty sdílený, no. No. No ale ještě ty sdílený ještě pochopím, horší je, když si jen to koupí svojí ještě. Že to ještě vloží peníze. No, ale stejně jako, promiňte, jsem ti do toho asi skočil, ale jako přiznej se, jestli ty jako Boston versus Olomouc to bylo. Na jednu stranu se to zdálo jako sci-fi. Ty kdyby ses vracel do České republiky, byť by ses chtěl vrátit do klubu, ke kterému máš nějaký vztah, k lokalitě, ke kterým máš nějaký vztah, nezlákala by tě třeba nabídka nějakého jiného klubu, co? Jako je pravda, že asi, já teďka nevím přesně, jak daleko je třeba Třinec od Olomouce. Hodinu a půl. Hodinu a půl, no. Tak je to zná všechno, ty vole. Tak je fact checker. Dáme sluchátko, budeš nám říkat, co se děje. Okay. Nebo k DVTV. A no, jako asi by se úplně nedivil, kdyby jako David Krejčí řekl, že se vrací domů, že jo, bude bydlet, já nevím, jestli on je ze Šternberka, nebo jestli ho v Olomouci, to už asi víceméně jedno. A dojížděl by do Třince, že jo. Tam hezký zázemí, o peníze mu třeba úplně tolik nejde, ale třeba to zázemí je hezký, ambiciozní mužstvo, ale prostě klobouk dolů, že se rozhodl k tomu, že jde do Olomouce. Myslím si, že věřím tomu, že to tam zná teda, ale asi bude trochu koukat, až vkročí do té šatny. Já jsem tam byl po sezóně a jako opravdu i na extraligový poměr je to hodně skromná šatna.
takže asi bude koukat, no, ale já si myslím, já jsem teďka říkal, vlastně před chvílí mi volal tvůj kolega znovu, David Panuška, tak se mě ptal taky na Krejčího a jsem říkal, že obrovská síla Davida Krejčího prostě je marketingová přitažlivost pro celou extraligu. Najednou prostě, když ti přijede Olomouc někam, tak je to muslo, který obyčejně asi nepřitáhne tolik fanoušků, ale najednou tam hraje David Krejčí a fanoušci se na ten zápas budou chtít podívat. Zápas Kladno Olomouc. Jo, na jedné straně prostě Jágr s Plekancem, na druhé straně David Krejčí. Ten zápas má úplně jiný rozměr. A je to opravdu skvělá zpráva pro extraligu a další pozitivní faktor, který to má, je to, že David Krejčí bude vzorem pro všechny kolem. Hmm. Bude to jak pro starší hráče už extraligu, který v Olomouci, který uvidí, jak ta hvězda takového formátu funguje v dennodenním tréninku. Stejně tak to uvidí mladý hráči, kteří mají celou kariéru před sebou, uvidí to děti, kteří ho uvidí na tréninku, dorostenci, prostě David Krejčí bude vzorem pro všechny a všichni od něj budou chtít okoukat co nejvíc věcí. A samozřejmě teďka zajímavá otázka se nabízí, s kým David Krejčí bude v Olomouci hrát v sestavě. Tam jako je volba číslo jedna, se nabízí Honza Káňa, který je tam, na tom asi by měla ležet tatího ofenzivní produkce. A ten druhý otázka, jak to samozřejmě trenéři budou zamýšlet, nabízí se Jakub Navrátil, mladý útočník, který loni zažil první sezonu extraligovou, a docela slušnou na to, že v takhle mladém věku přišel z první ligy. A teď je samozřejmě otázka, jestli budou chtít trenéři dát dohromady takhle tři ofenzivní hráče. A to se necháme překvapit, ale myslím si, že pár hráčů se staví Olomouce, se těší na to, že by si mohli s Davidem Krejčím zahrát. A je to pro ně velká šance. Můžou díky němu nazbírat šanci, nazbírat body a to je zase může katapultovat nějaký další zajímavější angažmá. No, přesně to, co říkáš, to bude motivace pro celý tým. Všichni se do první řady samozřejmě nedostanou, ale budou se chtít zlepšit, nebo když to řeknu úplně jako na hulváta, nebudou mu to chtít třeba zkazit. I když asi si nemůžeme malovat růžový brýle, že by tam David jako jezdil sám sola přes celý hřiště a ty zápasy končily 5-0, kdy David Krejčí dá 5 gólů, protože ono, jako vždycky si musíme říct, že ta výkonnost toho hráče se nějak tak jako sjednotí s výkonem toho mužstva, že jo? Nemůžeš si tam jako úplně dělat, co chceš. Není to jako úplně jednoduchý pro takovýhle hráče. Myslím, že hlavní přínos bude ta přítomnost Davida Krejčího na hřišti vytvoří prostory pro ty ostatní hráče, že najednou prostě dneska, když přijela Olomouc, tak protivník si říká, hele, dáme si pozor na toho Káňu. Jo, a teďka přijde Olomouc a dáme si pozor na Krejčího, tím se třeba uvolní prostor pro toho Káňu. Myslím si, že David Krejčí se bude dokázat prosazovat i přesto, že bude mít zvýšenou pozornost těch obránců, protože přeci jenom teďka, jak jsi to říkal, posledních 15 sezon nastupoval proti nejlepším obráncům na světě a bude velká síla samozřejmě v přesilovkách. A nebude připravovat šance právě ostatním. Přesně tak. A bude při přesilovkách velká. Ta přesilovka Olomouce získá hodně větší nebezpečnost, než měla teďka. Takže to, což může vyhovovat tomu stylu hokeje, který Olomouc hraje, že hrajou spíš defenzivně, i když se to v poslední sezóně trochu změnilo. Hrajou odvážněji, hrajou aktivněji, ale pořád se spolíhají na dobrou obranu a s tou dobrou obranou potřebujou, aby dokázali využít šance, které dostanou a ty budou mít právě při přesilových hrách. Ve čtvrtfinále porazili Plzeň 4-0, ne? Přesně tak. Ale i to, čeho ses dotknul, že David Krejčí bude v podstatě něco jako ambasadorem, protože já teď třeba vychovávat dítě v Olomouci, tak bych ho třeba na hokej přihlásil. Ono se tam bude taky chtít přihlásit, protože tam bude ten David, všichni komu budou chtít vzlížet, takže možná třeba Olomouc začne mnohem líp teď pracovat s mládeží, protože prostě bude mít koho vybírat. Jo, to se taky může stát, samozřejmě takovýhle hráč, že jo, najednou přijde do města, bude vidět v televizi, bude se o něm psát, bude se o něm mluvit, teďka se dostane třeba mezi prostě, že jo, ty mužstva dělají marketingové akce ve městě, ty malí děti se s ním potkají, rodičem řekl, hele, ten hrá v NHL prostě 15 let, no a tím pádem se probudí ten zájem dětí o hokej a může se stát to, co říkáš, Richarde, že najednou v Olomouci budou mít víc z čeho vybírat. A teď ta třetí událost, teda to byl turnaj Hlinka Grecky Cup, který se odehrál v Břeclavi a samozřejmě je to jeden z nejprestižnějších mládežnických turnajů hráčů do 18 let i z toho titulu, že to jsou hráči, který by měli být draftovaný příští sezónu, a protože nás to samozřejmě velice zajímá a ještě o to víc Kubu, tak ten se do Břeclavi vypravil jako náš expert, vlastně vůbec poprvý na akreditaci Bomby Ktyči. Ještě teda musíme říct, že nakonec český výběr porazil teda jenom Švýcarsko, nechal za sebou dva týmy v turnaji, skončil na 6. místě.
Takže z hlediska výsledku to asi možná nebylo tak, tak krásný, jak jsme čekali, co? Richarde, teď to mám tady narychtovaný. Podle mě můžeš jít na oběd, na kafe a ještě na velkou. Protože jsem tady měl tak tady tyhle, ty invart fart. Kdy tady k tomu budu hrát ten jingle. Tak to, Vegi, přibliž to na mě teďka jenom, prosím tě. Okay, Jakub Kurejs. OK, kdykoliv mi do toho vstup, Richarde, jo? Kdyby tě zajímala nějaká doplňková informace, vstup mi do toho. Nechci se z toho vyčlňovat, ale jasný, jsem... Já myslím si, že to nebude potřeba. Jsem narychtovaný, seděl jsem tam na té tribuně, dělal jsem si poznámky, co budu říkat, připravoval jsem se. Nejdřív asi na začátek, abyste pochopili, o jaký turnaj se jedná. Ten turnaj se hraje... víš, jak jsem připravený? Dlouho se hraje ten turnaj. Dlouho se hraje. My se hrálo i můj ročník tenkrát v roce 2001 a byl to každoroční prostě letní turnaj, hrál se tady v České republice a samozřejmě ten turnaj má hodnotu pro scouty NHL v tom, že, jak říkal Richard, hrajou na něm ty nejlepší hráči ročníku, který mají být následný léto draftovaný. Takže pochopitelně má tomu turnaj dávají scouti a všechny mužstva NHL obrovskou pozornost. Po smrti Ivana Hlinky, tak se ten turnaj přejmenoval na Ivan Hlinka Tournament a postupně času se k tomu ještě přidalo jméno Wayna Gretzkyho a dneska je to tak, že ten turnaj se jeden rok koná v Čechách, v Břeclavi a zároveň na Slovensku v Piešťanech a druhý rok se koná vždycky v Kanadě. Takže letos to vyšlo na Čechy. Já jsem se tam vypravil, protože samozřejmě o těch mladých hráčích nemám úplně takový přehled a bavíme se o hokeji každý týden a samozřejmě tyhle hráči za pár let budou hrát extraligu za nároďák, tak bude fajn vidět o nich něco víc. Když jsem přišel, Richard, na ten turnaj, na ten první zápas jsem přišel a hned si věděl, co tam děje. Tam vlastně Břeclav je jako takový středně velký zimák, spíš jako menší, samozřejmě nedá se to úplně srovnávat s těma extraligovými zimákama. Celá jedna tribuna, jenom scouti NHL. Všichni tam sedí, mají také ty desky, ty papíry a všichni mají na sobě stejné oblečení, takový tmavý bundy a jenom každý má jiný logo. Je to fakt jako pro ty mladý kluky 17 letý, když tam vyjedou, zvyklí tady hrát tu extraligu junioru, kde na ně chodí akorát přítelkyně a rodiče, tak když najednou vyjedou na tady ten zápas, myslím si, že s tou můžu být hodně nervózní. A ten turnaj má opravdu obrovskou váhu, abych to samozřejmě se stočil na sebe. Tak já, když jsem ho v roce 2001 hrál, tak mě se tenkrát hodně povedl. Já vím, že jsem dal góla Kanadě, dal jsem góla Rusům. A obecně jsme skončili si na druhém nebo na třetím místě v tom turnaji. A myslím si, že to byl jako základ tomu, že jsem potom byl draftovaný, kde jsem byl draftovaný. Takže, v prvním kole. Přesně, ne asi. Sedmý místo. 19. No, hele, ale jak jsi říkal, a s tím to možná souvisí, proto se to jmenuje Hlinka, Gretzky Cup, ne? Hlavně se z toho neposra. Přesně tak, hlavně se z toho tam ty skauti a... Přesně tak, hlavně se z toho neposrat. Takže, já jsem samozřejmě se soustředil na ty český kluky hlavně, že jo? Nebo vůbec obecně jako český mužstvo, tak první zápas proti Švýcarům naši byli jasně lepší. Jo, to fakt tam nebylo ani na minutu pochyb o tom, kdo je lepší. Ve třetí třetině přišla taková lehkovážnost z naší strany. Vedlo se, podle mě to bylo 2-3-0. Cítil jsem, že ty kluci si třeba chtějí dát gól nějakej. Bylo tam pár samostatných úniků na našeho brankáře, na Honzu Špunara, který chytá v Olomouci. A ten je všechny pokryl, takže ten zápas byl podle mě vnímaný pozitivně. Samozřejmě pak... Na další zápasy naše čekali Finové a Rusové. Proti Finům to byl jakoby na první pohled vyrovnaný zápas, který nakonec vlastně šel až do nájezdu, který naši prohráli. Díky tomu, že prohráli ty nájezdy, tak nakonec nepostoupili do playoff, hráli jenom o 5. a 6. místo. Každopádně, tady je vlastně situace, jakým způsobem interpretovat to, co vidíš a to, co se stane. Naprosto, já mám trochu pocit, že v dnešní době, kdy samozřejmě ta výchova mládeže a obecně ty mládežnické výsledky nejsou vnímány tak pozitivně, tak se hledá cokoliv, jaký záblesk, aby se mohlo říct, hele, vlastně, když to není tak špatný, když tohle to bylo docela dobrý. A třeba tady ten zápas proti těm Finům může být na to vybraný. Jo?
Takže naši prostě 3-3 po základní části, po normální hrací době, prodloužení, gol nepad, penalty, naši prohráli. Jo, můžeš to podat, OK, vyrovnaný zápas, prohráli jsme na penalty, mohlo to jít na jednu nebo na druhou stranu. Ale když na to koukáš, Richarde, tak prostě celý ten zápas máš prostě pocit, že ty Finové mají jako pořád lehce navrch. Klid na hokejkách, to s jakým jakou hrou rozvážností, jak bruslí, jak se vytváří šance. Jo, a ve výsledku potom my jsme prohrávali 2-1 a Finové udělali strašnou chybu na vlastní modrý, tam obránce promáhl puk. Myslím si, Dominik Rimon, se jmenuje ten kluk, ujel sám na bránu, dal góla. V zápětí Eduard Chalé dostal se taky do samostatného úniku, hezká akce. Vedli jsme 3-2, nakonec Finové to srovnali. Jo, takže ono strašně záleží na tom úhlu pohledu. Já možná mám tendenci být někdy negativnější, zároveň si myslím, že mám na věci dost realistický pohled. Prostě v tom zápase, i když byl vyrovnaný, tak bylo vidět, že ty Finové mají navrch. Další den později, zápas proti Rusům, první třetina vyrovnaná, dokonce mám pocit, že jsme je vedli 1-0, ale prostě pak ty Rusové zapli tu mašinu a tam nebylo, to prostě bylo o třídu úplně jinde. Jo? Takže myslím si, že ten turnaj hodně ukázal, no v podstatě potvrdil, neukázal nic novýho. Jo, my čekáme na nějaký záblesk, kdy můžeme říct, hele, ten český hokej na tom dobře, tenhle turnaj nám to neukázal. Když se podíváme na jednotlivý hráče v našem mužstvu, tak Jirka Kulich, který loňský sezóně odehrá pár sezónů za Karlovy Vary, úplně odskočený. Úplně jinde, tam vidíte prostě tu touhu, nebo to sebevědomí hrát s pukem, střílet, nemám přesně ty statistiky, dal důležitý goly, měl nahrávky. On suverénně náš nejlepší hráč. Potom Matyáš Šapovaliv, což byl centr první formace, hrál právě s Jirkou Kulichem. Na tom taky vidíš hodně vysoký hráč, má určitě přes 1,90 m. Je na něm vidět, že ještě trochu možná potřebuje dospět do té vejšky, zesílit, ale viděl jsem ten talent. Tady ty dva hráči opravdu asi naši dva nejlepší hráči. Jirka Kulich úplně odskočený, pod ním ten Matyáš Šapovaliv a pod ním třeba nějaký další hráči. Všimnul jsem si obránci Aleš Čech a druhý, teďka omlouvám se, nemám křestní jméno, Alšer, obránce, ty mě přišli, že mě zavolali na tom ledě. Brankář Honza Špunar vypadal fakt dobře, odchytal všechny ty tři zápasy. Proti Rusům byl nakonec střídaný, ale tam se mu asi nedalo moc to vyčítat. V tom výběru bylo i dost mladších hráčů. Líbil se mi útočník Eduard Chalé, který je z Brna, na to, že byl rok mladší, dal nějaký goly. Tam samozřejmě bylo potom znát, jo, třeba proti Švýcarům on byl hodně vidět, proti Rusům už tolik ne, protože ty Rusové zase byly úplně někde jinde a i v tomhletom věku, že je rozdíl, jestli těch 16 nebo 17 ve fyzické vyspělosti, takže to potom bylo hodně cítit, že třeba proti těm silnějším mužstvům nebyl tolik vidět, ale i tak prostě se dalo rozpoznat, že v něm je nějaký potenciál. Na tom turnaji za náš národák nastoupili Adam Jecho, ten mladý útočník, o kterém jsme už tady v Bombách mluvili, který byl dokonce o 2 roky mladší než ostatní. Tam samozřejmě jde polemizovat o tom, jestli vůbec na tom turnaji měl být. Já nepochybuji o tom, že ve svém ročníku je to výjimečný hráč. Myslím si, že ten skok o ty 2 roky výš pro něj byl opravdu hodně. Neříkám, že hrál špatně, ale otázka je, jestli má smysl, aby tam byl a zapadl do průměru, jestli není lepší, aby byl buď ve své kategorii, nebo jenom o rok výš, kde opravdu bude dominovat a přinese mu to výš. A to už je polemika trochu jinde. Každopádně je vidět, že má obrovský talent a pokud všechno půjde podle plánu nebo podle toho, jak to jde zatím, tak budeme mít dalšího výborného útočníka. Náročný ty krabe a mám toho ještě hodně, ale asi to trochu půjdu rychle. Pořád, Richarde, že je taková ta myšlenka, že třeba Švýcaři a Němci dohání ten hokejový svět, nebo tu hokejovou špičku. Já s tím pořád trochu nesouhlasím. Jo? A já to prostě vidím tak. Já jsem třeba mluvil s Martinem Falterem, který je velký přítel našeho programu, který dělal trenéra golmanů tady u toho národního týmu do 18 let. A on před tím zápasem se Švýcarama byl a nebyl nervózní, ale říkal, to víš, samozřejmě nebylo by dobrý, kdyby jsme dostali náhodou rychlýho jednoho góla, ty kluci z nervózní, spadne tam druhý a prostě a prohrajeme. A to je samozřejmě věc, která se může stát, jo, ale ta 20 hrála 14 dní před tím turnajem, hrála 3 zápasy právě ve Švýcarsku proti tomu samému mužstvu. 2x vyhráli po základní hrací době, 1x vyhráli v prodloužení.
ta situace podle mě, když porovnáme dneska jako český mládežnický nároďák a švýcarský, je takovej, že z 10 zápasů ten český nároďák 8krát je Švýcary porazí, jednou je porazí Švýcaři a jednou prostě bude remíza, která se potom zoupne na penalty na jednu nebo na druhou stranu. Což se může stát. Tam je pořád jasně vidět, že my v té mládeži jsme úplně jinde. Oproti Švýcarům, samozřejmě nebyla tam přímá konfrontace s Němcema, ale asi by to bylo podobný. Tam samozřejmě potom jde o to, aby náhodou ten jeden zápas z 10 nebyl na nějakém mistrovství do 18 nebo do 20 let, to pak je samozřejmě pešek, stát se to ale může. Ale když si vezmeme zase obráceně, když se budeme zase srovnávat třeba nás s Finama nebo nás s Rusama, tak to je přesně úplně obráceně. My dneska jsme prostě ve fázi, kdy my ty Rusy můžeme zaskočit. Jo, my můžeme, třeba Finy častěji, Rusy o trochu míň, jo, ale my je můžeme zaskočit. My z 10 zápasů je 2x, 3x porazíme. Jo, jednou remízujeme, ale prostě pořád oni nás jako 6x, 7x nás tým ústva porazí. A to je prostě realita dnešního jako stavu českého hokeje. V tom dospělém hokeji se to samozřejmě trochu jakoby jako snižuje tady ty rozdíly, protože tam že jo, jsou hráči z několika ročníků, Švýcaři samozřejmě taky tam měli jednoho nebo dva zajímavý hráče, mají takhle v každém ročníku, najednou prostě složí ten národní tým z 10 ročníků a to mužstvo má svoji kvalitu. Jo, asi nechám na vás, jak to vnímat, jestli pozitivně, negativně, ale prostě takhle to vidím, taková je realita. Jo. A teď samozřejmě otázka, kterou si kladou všichni už 5-10 let, jak tady z toho všeho ven. Což asi my to tady nevyřešíme, my tady můžeme prezentovat nějaké své myšlenky, ale já už jsem to psal na Twitter, já prostě vidím dva zásadní problémy. Podle mě první věc je ta, že my nemáme trenéry. A ač prostě, jo, dneska na svazu je prostě obrovská plzeňská klika, já se s těma lidma znám, není pro mě úplně jednoduchý třeba říkat nějaké negativní věci, ale prostě podle mě jasný ukazatel toho, že dneska nemáme trenéry, je to, že národní tým do 16 let dostane trénovat Milan Razím, což je prostě 60-letý trenér, který 15 let nepracuje u mládeže. Vůbec nechápu z nějakého dlouhodobého hlediska, jak takovýhle trenér může dostat národní tým. A neříkej mi, chtěl bych se toho Filipa Pešána zeptat. Filip Pešán, který samozřejmě ač za poslední rok třeba měl pár přešlapů, s kterýma my úplně nesouhlasíme, pořád já ho vnímám jako, jestli ne nejlepšího, tak jednoho z nejlepších českých trenérů současnosti, který máme mladýho, progresivního trenéra. Neříkej mi, že on jako je šéf trenér Českého svazu ledního hokeje nebo Českého hokeje, já nevím, jaký to má název. Já vlastně nevím, co všechno spadá pod jeho pravomoce. Věřím tomu, že on taky má slovo v tom, jaký trenéři budou trénovat mládežnický nároďáky. Neříkej mi, že on je v pohodě s tím, že prostě 60-letý trenér, který posledních 15 let netrénuje mládež, dostane národní tým do 16 let. Jo? A jo, pak se prostě podíváš po extra, no, to je asi tady, to už jsem byl možná, na papíře jsem byl ještě ostřejší, něco vynechám. Tady je další věc, prostě tady trenéř, aby mohli vůbec trénovat, abyste mohli dělat hlavního trenéra u dorostu nebo junioru, nakonec si uáčka, tak musíte absolvovat studium trenérské licence, což je 2letý obor na vejsce dálkovým studiem, na který je ale omezená kapacita se na něj dostat a s kýmkoliv jsem mluvil, kdo to absolvuje, tak mi řekl, že se tam nenaučí vůbec nic. To je prostě jenom, já fakt nevím, co si o tom myslet, jako jestli někde prostě v zahraničí jsme se inspirovali, že tam mají trenerské licence, a tak my si taky nějakou musíme udělat. Prostě slyšel jsem, že tam je tlačenka z jednotlivých klubů, v klubech si dirigují, jaký trenéři tam můžou vůbec jít, je strašně těžký se tam vůbec dostat, a ve výsledku vás tam nenaučí nic, je to jenom ztráta práce, ztráta času. A mě by zajímalo nejvíc, to je jedna věc, to je samozřejmě jedna věc, já jsem to neabsolvoval, mám nějaký jako zpětnou vazbu od lidí, co to absolvovali. Já bych schválně Richarda chtěl naběhnout teďka do té třídy a těch, já nevím, jestli tam je omezená kapacita, myslím, že dřív to bylo, nevím, jak to je letos, je třeba 40 lidí každý 2 roky to může studovat. A vyzkoušel bych je z angličtiny.
Protože dneska vlastně, dneska nepotřebuješ žádný školy, máš YouTube, máš internet, ale jestli se chceš v něčem vzdělávat, tak na tom YouTube je úplně všechno. Hmm. Jestli prostě tyve, to ti řekne Vegity, vole, jestli se lidi chtějí naučit hrát na kytaru, tak prostě si máš na to čas a chuť a vůli, tak prostě se to z toho YouTube mě naučíš. Ty koukáš určitě na brankářský videa. No, teď před natáčením mi říkal, že tam čet o maskách brankářský. No, jo, takže prostě na tom YouTube máš dneska úplně všechno. Ale jestliže ten trenér neumí anglicky, tak mu to je úplně k ničemu. A já si myslím, že víc než tady dělat nějaký studium trenérský a licence, tak ty trenéři by měli, ten svaz by se měl postarat o to, aby ty trenéři jezdili do zahraničí na stáže a koukali se, jak to v zahraničí funguje. Vemte toho trenéra z Plzně, vemte toho Láďu Čiháka v Plzni, který teda má být mladý, nadějný trenér, o čemž já samozřejmě dokážu polemizovat. Vemte ho, zaplaťte mu tu stáž, zaplaťte tomu juniorskému klubu v té Kanadě, dejte jim peníze a ať tam jede na měsíc a půl nebo na dva měsíce a kouká se, jak se tam pracuje s mladýma hráčema. Na čem se pracuje dennodenně, ať někdo Láďovi Čákovi vysvětlí, že motivovat hráče, že hráče nemotivuje tím, že čím víc řvu, tím víc motivuju. Jo, to jsem si tady vybral jeho prostě. Ale to je prostě realita českého hokeje. My si tady to šmrdláme na tom svým rybníčku, povede se nám jeden hráč za 4 ročníky, povede se nám tady Martin Nečas, teď se nám povede Jirka Kulich a prostě není to dostatečný. A já si myslím, pořád si tady stěžujeme na děti, já už jsem tady tu myšlenku řekl několikrát, tady se nerodí jiný děti, než se rodí ve Finsku. To je vliv, jaký na ní má tady to, na ty děti, jaký má to prostředí a to formuje ty děti. A je to samozřejmě, to mají vliv rodiče, to má vliv společnost a velký vliv má ten trenér. A říkáme si, že ty hráči nemají dovednosti, ale někdo je ty dovednosti taky musí naučit. A já mám pocit, že u nás prostě nejsou vzdělaní trenéři. A to je zásadní problém. A systém, který tady je vzdělávání trenérů, tady nefunguje. Studium trenérské a licence je úplně k ničemu. Ty trenéři musí vycestovat ven a podívat se, jak to funguje v zahraničí. Tak. Ještě. Máš tam, ještě někomu chceš naložit. OK, a prostě další věc, a to zase už pořád dokola, ty kluci hrajou nekvalitní, prostě dorosteneckou juniorskou soutěž. Jo, já jsem tam seděl na tom jednom zápase, byl jsem s Martinem Podlešákem, že jaký přítel našeho programu, měli jsme ho tady, on tam seděl s Tobiášem Handlem, mladým útočníkem Olomouce a koukali jsme na ten zápas s Rusama a já vlastně říkám, myslíte si, že tady to mužstvo, ten český nároďák, kdyby hrálo proti mužstvu český extraligy juniorů, nebo ono to ten DHL pohár, já nevím, jak ono to je posunutý, že jo, jestli by ten český nároďák porazil to juniorské mužstvo a oni řekli, že suverénně by je porazil, že ten český nároďák by vyhrál tu extraligy juniorů. A z logiky věci, teď jsem, že ty kluci hrajou tu extraligu juniorů, která je ta soutěž fakt nemá kvalitu, a pak se podíváš na ty stejně starý Rusy a ty jsou voparník úplně někde jinde. Takže ty kluci hrajou soutěž, kde ano, vynikají, jsou nejlepší, ale ta mezinárodní scéna, kde vlastně se srovnáváme s tím zahraničím, tak je úplně oparník jinde. A ty kluci nemají kde jinde hrát. Kde jinde by měli hrát? Jako na Ačko to není, to je zase úplně kde jinde. To je prostě nekvalitní soutěž, ze který oni vyskočí a dohrát tu mezinárodní scénu a to je úplně kde jinde. Takže dokud se tady nezmění extraliga juniorů, dokud to nebude hrát fakt jako 12-14 mužstev, nebude tam koncentrovaná kvalita, nebude to roztažen, že tam budou hrát ty starší hráči, třeba 21 lety na výjimku, jako to bylo dřív, tak prostě se nikam neposuneme. Pro ty kluky je potom ten přechod z té juniorské extraligy strašně náročný a prostě na ty Finy a na ty Švédy vůbec nestačí. A nebo jít někam pryč a to jsme zpátky zase u toho klasického problému. A teď ti řeknu ještě jednu věc, taky jsem tam slyšel samozřejmě, že pomalu kluby NHL tak začínají, přestávají nabírat Čechy, aby skautovali český prostředí. Protože oni to ví, protože 4 hráči ti odejdou do Kanady, do juniorky, další 3 ti odejdou do Finska a tady ti nikdo nezbyde. A jim se nevyplatí, aby tady jezdili prostě po extralize juniorů a skautovali hráče, který ho možná vezmou v 6. kole nebo kdy. No, skautovali ten zbytek. No, jo, takže
Takže tak, no. Já samozřejmě ještě jako mám myšlenku, a to už asi dneska tady rozebírat nebudu, já se už tak připravím na příště. Taky s několika lidmi jsem se o tom bavil z takového prostředí, že by třeba tomu vývoji mladých hráčů pomohlo to, kdyby se fakt jako mládež úplně odtrhla od těch extraligových mužstev. Že by to byly separátní subjekty, mohlo by se jít nějakým způsobem třeba draftu, jo, a ty subjekty, které vychovávají ty mladí hráči, by byly odměňovaný na základě toho, kolik hráčů se opravdu dostane do toho vrcholového hokeje. Jo, je to samozřejmě věc na dlouhé zamyšlení, věc na dlouhou debatu, ale podle mě to není úplně jako od věci zasadit trochu tu výchovu těch mladých hráčů do tržního prostředí a najednou prostě, když budu mít v Plzni organizaci, která vychovává prostě mladý hokejisty, mládež a budu vědět, že když investuju do výborného trenéra, přivedu si výborného trenéra, pošlu svoje trenéry na stáž, aby se něco naučili, tak se mi to potom vrátí v tom, že oni vychovají ty mladý kluky, o kterých bude zájem a na základě toho ta moje organizace dostane peníze. Jo, takže to je samozřejmě věc na jako dlouhou debatu, nemám to promyšlený do detailu, ale něco jako já se chci zamyslet a možná z toho příště přednesu trochu víc. Takže se o tom budeme příště povídat. Budu se těšit. Nejel se nějaký lákadlo, další téma, ale není nikdy moc jako nic pozitivního, no. Já nechci být negativní, ale prostě fakt z toho turnaje, no. Já z toho turnaje fakt jako není prostě... To není kvůli tobě, no, to není kvůli tobě, prostě... A to je znovu, jakoby já ti říkám, to je to vnímání toho turnaje zase, taky můžeš říct, ty vole, Švýcary jsme přejeli, je to v pohodě, jsme lepší než Švýcaři. S Finama vyrovnaný zápas na penalty, jo, to se stane. OK, Rusové jsou jinde. Jenže to nemůžeš říct, a to je zjedinou... Nemůžeš spokojit s tím, že jsou jinde. No, ale nemůžeš to taky říct z toho důvodu, že potom ty hraješ o 5. a 6. místo s Amerikou, která na tenhle turnaj jezdí tak jako s Bčkem, s Cčkem. On sem nejezdí to mužstvo do 18 let, který je celý rok pospolu. A naši s nima prohráli jak v příprave, tak s nima prohráli potom i v tom zápase o 5. a 6. místo. Jo, třeba kdyby si ty Američany porazil, přimhouřil si oko nad tím, že jako zatajil by si, že je to Bčko, Cčko, řekl by si, že to je jako na pomezí Ačka, Bčka jich, tak ještě by si mohl možná s tím argumentem, že to není zase tak strašný úspět, ale také si myslím, že prostě to nejde to vnímat pozitivně. No. OK. Jakoby tak přizvem si sem do studia hosta. Dneska to můžeme říct. Já už nemůžu, já si musím odbočnout. Pojďme tady přenastavit ten setup a pozvěme sem do studia Parlay, kde dělá Grandmastera Vegy. Našeho hosta, který už jsme vlastně jednou měli v bombách, ale byl to takový ten prapočátek, který jsme dělali ještě trošku jiným systémem, takže jsme si řekli, aby jsme ho měli opravdu jako na kvalitní mikrofony ve studiu, na kameru, tak jsme ho pozvali ještě jednou a je to legenda Montrealu Tomáš Plekanec, takže se na ně moc těšíme. No, bylo to podle mě, já jsem na to koukal, Richard, 24. díl. Richard měl hraný rozhovor s Plekim a přišlo nám líto, aby přišel v Niveč, takže jsme ho, to jsme malinko poslepovali, že jo, tam jsme vlastně jako se o tom bavili a pak jsme pouštili ty jeho odpovědi. Takže jsme aspoň takhle vám to chtěli odprezentovat, ale samozřejmě Plek je taková osobnost, že jsme ho museli pozvat i sem do studia. No a my jsme ten rozhovor ještě neslyšeli, protože my ho opravdu budeme nahrávat teďka za půl hodiny. Každopádně jsem přesvědčený o tom, už jako jak znám Plekyho nebo znám jeho výstupy do médií, jak ten rozhovor bude určitě skvělej, nepotřebuje zvláštní hypování, takže znova pohodlně se usaďte a tady je Tomáš Plekanec. Náš dnešní host je borec, který se v NHL dokázal přehoupnout přes magickou metu tisíce zápasů, a to prakticky v dresu jediného týmu Montrealu Canadiens. Je držitelem posledního zlata juniorské reprezentace do 20 let na světovém šampionátu a k tomu má z mistrovství světa i stříbro a dva bronzy. Kladenský rodák, de facto odchovanec, právě v dresu rytířů se připravuje i na nadcházející extraligovou sezónu. Dámy a pánové, je nám ctí přivítat Tomáše Plekance. Tomáši, vítej v podcastu Bombik Tyči. Čau, děkuji za pozvání. Tomáši, možná si to ještě pamatuješ, že ty jsi byl vlastně náš úplně prapůvodně první host v tomhle tom podcastu, i když tehdy to bylo v prosinci 2019 ještě pro podcast Legendy ledu, který jsme natáčeli v hostující šatně v Kometě. Já, si pamatuju, no. Jaký to bylo? Pamatuješ si z toho něco? Jo, něco málo, ale vím, že jsme to dělali v té kabině někdy, že jsme tam byli. Jasně. Od té doby se to docela posunulo.
Ten děláš 60 rozhovorů, ty vole, za měsíc, jsi nemůže pamatovat každej. Ne, vůbec právě. Tak mu odmítám, máte štěstí, že jsem to udělal. Jo, ty krabe. Takže každopádně děkujeme ti, že jsi dorazil do studia, protože nám bylo líto ten rozhovor použít jenom tak nějak, jak jsme ho tam natáčeli, jak jsme si řekli, se třeba mikrofona má ve studiu, o to prostě Tomáš nemůže přijít. Tak jak se teďkon máš, jak probíhá příprava na novou sezónu? Příprava skvěle, je to trápení jako vždycky, no. Srpen. Takový období, zase to lepší, že jsme na ledě samozřejmě, než jenom běhání posilka, ale taky už je to dlouhý hrozně, začíná se tady strašně brzo trénovat na ledě, je to strašně dlouhý ty přípravné období a zkrátil bych to aspoň takovou půlku. Takže těžko se na to zvyká, přece jenom v porovnání s Amerikou, kde se chodí později na led? Tak zvyká, zvyklí jsme asi všichni víceméně na to, říkám, jsme rádi, že jsme na ledě, ale je to strašně dlouhý, to fakt jako, že by stačilo podle mě ty 3 týdny. A jít na to. Když se vrátím ještě zpátky k tomu našemu prvnímu natáčení, jestli to říkám správně, prosinec 2019, tak ty jsi tam byl relativně čerstvej otec, že jo? Dcera Leontýnka, tak teďkon už zvyknul si zkombinovat i roli otce takhle s hokejovýma tréninkama. Jo, tak teď samozřejmě tady v Čechách je trošku jednodušší, není tady takový cestování, takže člověk si to už je daleko, daleko víc, to ten takový to tatínkování a takový to bejt doma, vidět ty pokroky hlavně toho mimina, který třeba, když to máš v Americe FNL, tak na to nemáš čas. Ne, že bys neměl čas, ale prostě nejseš tam, jedeš na týden pryč na trip, vrátíš se, seš doma 3-4 dny a zase někam jedeš, takže takový ty pokroky nevidíš a mineš spoustu věcí. To je krásný, můžeš být víc táta od rodiny, to je dobře. Pecka. Tak co, máš tam něco? Jdeš pokračovat dál? Nebo to ještě něco mám? Hele, kde vůbec, jak to má teďka, kde vůbec trénujete pleky, když mám opravou ten zimák? Na druhý hale na Kladně, jestli nám nespadne na hlavu teda, potom, tak asi budeme trénovat tam a jezdit asi do Chomutova, to vypadá, no. Jenom na zápasy budete jezdit, jo? Mm-hmm. Nic moc, no. A je nějaký plán, jakoby do kdy by to mělo být hotový na tom Kladně? Ty vůbec nevím, jako myslím si, můj osobní tip je, že únor, začátek března, kdy už možná bude mít konec sezóny, ale uvidíme, snad to ještě stihnou, no. Hele, pleky, no když jsi říkal, že se tady začíná zbytečně brzo, jako nesnažili jste se třeba domluvit tam, že byste začali později? Já si myslím, že to nejde, že na to tady asi není odvaha, aby to tak bylo a asi ten styl toho hokeje a těch smluv a celý ty struktury tady toho českého hokeje prostě takhle nastavená, že se začíná prostě na konci července, trénuje se 2 měsíce a pak se jde hrát. Není tady žádný odvážlivec, který by přišel se svým nějakým, myslím si za sebe, rozumnějším řešením, ale nevidím zase dovnitř, nevidím, co obsahují smlouvy, co musí splnit a tak dále, takže je to spíš jenom takový můj osobní názor. A v létě trénuje sám? Já trénuji sám už od 20 let, někdy od 19, co jsem odešel, tak trénuji sám. A úplně sám, nebo máš nějakého trenéra, s kterým chodíš? Chodím sám, posílám mi, kondičák mi vždycky posílal vlastně na telefon věci, nebo prostě v té době ještě na internetu, na webu a trénoval jsem si to sám. No to možná ještě, když jsi ve 20 šel tam od 19 do té Kanady, to ještě pořádně ani internet nefungoval, ne? To se v té době začínalo. To začínalo. Právě říkám, že to jsem to měl někde na webu, já jsem se logoval na web normálně klasicky. No. Trvalo to 2 hodiny, jsem měl nervy vždycky, když se mi to nenahrávalo, to video nebo něco. Nevěděl jsem, co to je. Hele, pleky, blavíte se na MF, jako je oficiální jazyk všetně pořád čeština, když tam máte tolik Kanaděnů, Američanů, je to vlastně trenér cizinec? Jo, tak samozřejmě mluvíme česky jenom, ale je pravda, že ty angličtiny tam hodně, těch kluků, že tam jako 7 vlastně, což máš skoro půlku týmu, takže samozřejmě jedna půlka kabiny tam jako jede angličtina a druhá tam jede čeština, ale musím říct, že je to 14 dní a musím říct, že jako to zapadlo do sebe úplně v pohodě, že tam jako, že zatím jako musím, když to takhle bude, tak si myslím, že to bude fajn. Hele, pleky, ty jsi poslední dobou docela aktivní na sociálních sítích. Co byl spouštěč, nebo je něco třeba, co tím sleduješ, nebo co tě na tom baví? Hele, já ne, to spíš Lucka začala. Začala si ze mě dělat prdel furt někde, tak jsem říkal, že to musím vrátit. No. Takže já to mám spíš jako zábavu, tady z toho nemám to nějak asi nějakou pravidelnou věc, že bych tím něco sledoval, spíš to mám jako ze srany, dělám si ze sebe občas srandu, občas něco vážného, když je potřeba něco sdělit a samozřejmě
co si budeme povídat, dneska prostě to má obrovskou sílu, když to máš a můžeš se nějak vyjádřit, což zatím třeba možná jsem neměl asi úplně potřebu to dělat, ale kdyby třeba někdy něco bylo, tak si vždycky můžu říct svůj názor. No. Ale říkám, neberu to nějak, že bych to proto dělal, nebo tak, spíš to mám fakt pro zábavu a dělat si z něčeho srandu. A jedeš primárně Twitter nebo Instagram? Já tě hodně jako na Twitteru vidím. Musím, že mě Twitter baví, dozvíš se tam spoustu věcí, myslím, že mě to jako chytlo, až když jsem teda samozřejmě skončil v NHL, do té doby jsem ho ani neměl. A docela mě to chytlo, docela mě to baví. Myslím, že je to takový jako zajímavý, dozvíš tam spoustu zajímavých věcí, jak jsem říkal, a Instagram spíš je taková zábava, jenom taková pro srandu. Instagram jsou jenom fotky, to je takový, jako jenom projíždíš, a tom Twitteru se něco dozvíš, no, to je výhoda. No. Na Instagramu se třeba dozví, že to máš 3D odpad a tak dále. Jsem tam viděl nějaký video, že tě tam právě Lucka chválí, že si vyhodil jako do správný popelnice. Ne, to mi to dělala prdel. Na co si narážel předtím, no ale tak. Je to hezký, je to hezký. Pleky, naprosto fantastická kariéra, jako gratuluju ti, že samozřejmě není vůbec u konce. Klobouk dolů před tím, co si dokázal. Napadlo tě tenkrát, pamatuji, jak jsme byli na tom Jager týmu v Prostějově spolu, když se s náma nikdo jiný nebavil, byli jsme celý týden jenom spolu. A ještě s Havranem jsme se bavili. Byl žádat těch kolech s Jelenem, ne? Nebylo přesně. To, napadlo tě vlastně v tu dobu, to bylo tak, ty se byl akorát na pomezí tak nějak, jako, že už se byl docela dlouho na farmě, byl si načekaný. Napadlo tě v tu dobu, že třeba se to může takhle jako povést? Ty, já jsem nad tím asi vůbec nepřemýšlel takhle. Já jsem vůbec... Já prostě jsem trénoval, makal jsem, dělal jsem, co mě říkali, abych dělal, snažil jsem se hrát jakoby to, co mě tam učili a doufat, že jako do toho přidám to, co umím, nebo to, co jsem byl, jaký jsem byl hráč a věřil jsem, že to vyjde, že ty sezóny jsem měl dobrý a nebyl důvod, proč by to nemělo vyjít, ale samozřejmě jsem věděl, jaká je ta situace, že jsi Evropan, jakou máš smlouvu a kde máš místo, kde nemáš, musíš mít obrovský štěstí samozřejmě. Můžeš hrát dobře, nemusíš mít štěstí, nemusíš jim se jim zalíbit a budeš tam chodit z klubu do klubu, což naštěstí se mně nepovedlo, takže nepřemýšlel jsem nad tím takhle. Prostě jsem si šel a nějak to vycházelo. K tomu samozřejmě, jak ses nakonec v Montrealu dokázal prosadit, se ještě dostaneme. Mě zajímá jedna věc. Ty jsi v tvých nějakých 19 letech, máš 8 zápasů odehráno za Mladou Boleslav ve druhé lize. Jak se to tenkrát spáchalo? A já si dokonce myslím, že jsem se na tebe byl podívat v Rokycanech normálně. Hrál jsem v Rokycanech druhou ligu za Boleslav, hrál jsem za Slaný, hrál jsem za Kralupy, hrál jsem za tu Bolku a my jsme tam vlastně chodili z juniorek. Dřív se chodilo z juniorů na Kladně a chodilo se hrát ta druhá liga. Já nevím, jestli to dělá ještě letos, nebo dneska, jestli se to dělá. Z té juniorky si chodí hrát takhle do těch dospělých. Já myslím, že Plzeň to dělá posledně do Klatov. Jo, do Klatov, no. No, takže takhle se to dělalo, vlastně proto jsem hrál vlastně za Bolku, no. Ale vy jste tam byli nějak na playoff, ne? Podle mě nebyl jsem tam ty. Chodili na playoff, na střed s Vlčkem jsme tam chodili, jo. Myslím. Nebo tam Pepa Straka s váma? Pepa Straka tam byl, no. No, Pepa Straka tam byl. Ale ty jsem byl jako dominoval, tam máš těch 8 zápasů a máš na 20 bodů za 8 zápasů. Tak, no. Jsem byl dobrý. No, já si. Ne, mě to hrozně bavilo, protože já jsem byl v té době v juniorech a mě strašně bavilo hrát před lidma, já jsem si to hrozně užíval. Jako, víš, mě prostě bavilo, když přišli ty lidi. Třeba v juniorech, když přišlo 100 lidí, tak mě to hrozně nakoplo. A když jsem šel hrát potom z těch juniorů vlastně mezi tady ty na tu druhou ligu a tam prostě chodil plný zimák, že tam chodili prostě 2-3 tisíce na to playoff, tam přišlo. Což mě hrozně bavilo hrát jako před lidma na zimáku, takže jsem byl pumped up trošku. No a jak jsi byl pumped up, když jsi v necelých 16 vyběhnul poprvé za Ačko? No se mi klepaly kolena, nic jsem neudělal, byl jsem zmrzlý, že jsem tam hrál málo. Proti komu to bylo? Já si myslím, že jsem hrál první ve Varech, člověč. Úplně první. Pár střídání, jo? Jo. Na rozehřátí. Hele, Plaky, ty jsi byl ve třetím kole draftovaný, ale vždycky jsi byl jako nejlepší v tom ročníku tady v Čechách, že jo? Byl jsi mezi tím jako nejlepšíma hráčema asi byl? Nevím, jestli, no, mezi těma nejlepšíma asi jo, to bodování, jako tady ty věci asi možná jo, no. No, tak vlastně byl jsi, co říkal Richard, že máš ten titul z těch 20, tam jsi byl jako o rok mladší, že jo? Tam jsem byl mladší, no. No. Byl jsi tady draftovaný ve třetím kole. Jak to tenkrát bylo? Bylo jako, očekal jsi, že budeš dřív, nebo měl jsi, bylo takový to stigma kolem tebe, vlastně, hele, že jsi malý hráč, že prostě
třeba by to mohl být problém, protože tenkrát se to ještě hodně řešilo v té době, že jo? Ty já vůbec nevím, jaký jsem měl být draftovaný, ne? Já vůbec nevěděl ani, jako, co to je, kam jedu. Jako, to ti neřekl Jirka Poner? Asi mě to říkal, ale já jsem ho neposlouchal. Ale já vůbec nevím, prostě vím, že asi jsem měl být draftovaný, jestli první, druhý nebo třetí, čtvrtý kolo, jsem vůbec nevěděl. A pak to nějak dopadlo, ani nevěděl Montreal, že je slavný klub, to jsem vůbec jako netušil. Ale v té době nebyla televize u nás, nebo jako nebylo NHL, že jo. Takže ty jsi, jako, ty jsi sledoval asi ten draft nebo vůbec? Já jsem tam byl, já jsem tam letěl. Ale jako vůbec jsem nevěděl, jako co, kam, kde, jako, kdo mě draftuje. S Ponyma ze starým kabelkou jste letěl, jo? Starým kábu jsem byl. Byl jsi, zůstal jsi se stejným agentem celou kariéru, nebo jsi vyměnil potom? Zůstal jsem se stejným, no. Jo, tam to byl ten, kdo to byl, Darren Ferris? Nebo Rick? Ne, tam se to pak zmínil Rick, no. Rick Kern, no, jo? No. To dělá to pořád ještě? Myslím si, že jo. Jo? Myslím si, že jo, čoče. Ale od týho, co jsem vrašel, tak jsem s ním nemluvil. Jasně, jo. Klasika. Ty z toho leta vlastně před tím draftem odehrál ten juniorský šampionát v Rusku, o kterém jsme se tady bavili 2001. Mm-hmm. Zvýšilo to tvoje očekávání směrem k tomu draftu, vzhledem k tomu, že jste tam vyhráli zlato? Hele, asi jako jo, mezi tím, a já říkám, já jsem nad tím vůbec fakt nepřemýšlel, vůbec fakt nevěděl, jako draft, pro mě draft bylo jako něco, co jsem vůbec neznal, jako neměl jsem o tom žádný informace, jestli mě v té době agent říkal, jako co to je, kam jdeme a tohle, to samozřejmě jako asi jo, ale jako nespomínám si na to. Jako dneska třeba, když čteš, že ty kluci jdou na draft a prostě už mají všechny možné informace, vědí, kdo asi je bude draftovat, tak to já vůbec netušil. Žádný očekávání, žádná nervozita, v tomhle tom je to lepší. No? To nevím, jestli nervozita možná, jo, ale jako nevěděl jsem fakt nic. No, na druhou stranu, ale teď, když řekneme, že to nebylo jenom zlato, ale vy jste v podstatě na tom turnaji neprohráli žádný zápas, ne? Když se to řekne teď ve vztahu k tomu, co, sorry, ale mládežnický reprezentace předvádí, tak je to až neuvěřitelný, co jste vy tam dokázali. Tak byli jsme ta generace ještě těch hráčů, co to uměli, no, nebo co prostě hráli v té době, prostě to bylo jiný, no. Nevím, jak. Pro mě ale tohle strašně těžký porovnávat, já v tom jako hokej teprve tady začínám v Česku a asi spousta věcí je špatně a někdo musí změnit něco, no. My jsme se o tom vlastně už dřív taky bavili, máš nějaký trenérský ambice, nebo to bude trošičku něco jiného? Jak by ses chtěl v tom hokeji pohybovat dál teda? Asi by mě bavilo trénování, myslím si, že by jo, ale spíš by mě bavilo, teda je pravda, že spíš mě baví ty starší, jakoby, od juniorů třeba, víš. Spíš mě baví, jakoby, systémy, baví mě, jakoby, tréninky, trénování, jakoby, coaching, zápasy a tak dále, ty věci. A chtěl bys jako budovat třeba tu kariéru, no, že by si byl ochotný se zatím stěhovat? Hele, to právě nevím, jako říkám, mám to takový, jako v sobě teďko otevřený hodně. Vím, že mě to baví, vím, že to hodně sleduju, sledoval jsem už na, a když jsem končil poslední třeba rok, dva, prostě sledoval jsem, jak trénuje Babcock, jak trénuje prostě Julien, jak reagují na situace, jaký hráče kdy kam posílají, jak rozvíjejí mladý hráče, jak se chovají k mladým hráčům, takže tady ty věci všechny mě jako hrozně zajímaly a zajímají, ale jestli budu potom, až to přijde ten čas a budu ochotnej, protože ten čas jako trenér to musí dělat možná daleko větší než hráč, určitě. Jestli budu chtít, nebudu chtít, nevím. No a teda, když jsi sledoval, jaké byly třeba diametrální rozdíly mezi tím Babcockem a tím Julienem? Tak jsou to každý jiný trenér určitě, ale určitě dělají ty věci asi jinak, jakoby po svým a po svý filozofii, ale to spíš jsou taky detailní věci, které jako vidíš v průběhu toho, když tam seš, takhle jakoby říct, co dělá jinak Babcock, co dělá jinak Julien, asi je těžký. Jaká třeba trenerská filozofie by to by byla vlastní? Kdyby ty jsi byl trenér, jako jaký budeš trenér? Budeš spíš přísnej, nebo spíš třeba, jakoby se říká, že players coach, že prostě budeš přátelský? Ale to je hrozně těžký, protože teď si říkáš, jaký budeš a pak tam vlezeš a uvidíš prostě některý kluky, jak reagují na některé věci a najednou zjistíš, že to prostě nejde tak, jak jsi myslel, že to chceš dělat. Že? Takže teď ti řeknu, že budu players coach a že bych chtěl být prostě přátelský, nikoho jako, že být takovej, aby ty hráči tě měli rádi, ale zároveň tě respektovali s tím, co po nich chceš, ale pak tam lezeš a zjistíš, že prostě to nejde, že to prostě musíš dělat úplně jinak, takže a v tomhle zase se snažím pochopit ty trenéry, který trénujou teďko, takže je to úplně prostě jiná situace, když seš na té střídečce jako hráč a sleduješ to a pak lezeš na tu střídečku a vidíš, jak ty hráči reagují, je strašně těžký říct, jako jaký budeš asi, no.
A třeba z těch trenérů v Kanadě, který jsi měl, kdo tě byl nejbližší? Tak co zajímavé je, že já bych třeba jako trenér bych si nejvíc vzal od trenéra, kterýho ty hráči moc neměli rádi. Jo. Že nebyl moc oblíbený mezi hráčema, ale pro mě, když se na něj podívám teďko, tak nejvíc naučil. Byl prostě mega přísnej, bylo strašně těžký psychicky pod ním hrát, protože prostě ale dokázal z tebe prostě dostat jako fakt maximum. Což třeba ale takový trenér já bych být jakoby nechtěl, ale zároveň jsem to viděl a viděl jsem, že to prostě fungovalo a že to jako uměl. Samozřejmě možná ten trenér nemá Stanley Cup nebo prostě něco, ale jako udělal velkou kariéru a prostě líbilo se mi, jak dokázal ten systém do těch hráčů dostat. Jo. To bylo kdo, jestli se můžu zeptat? Terien. Z Teriena si dělají prdel ty spinning checklers, ten Whitney s tím bizonetem, že po nich šlapal, no. On je fakt jako drsnej, no, ale jako musím říct, že systém a tréninky měl jako propracovaný neskutečně, aspoň teda u nás, nevím jak jinde, ale a takže tak, no. Pozoroval jsi prostě za tu dlouhou kariéru tvojí, že se jakoby, protože mě přijde, že my jsme tam jako na té farně byli víceméně ve stejnou dobu a tenkrát mi přišel, že ten přístup k mladým hráčům byl takovej, tak tady si a ukaž se. Změnilo se to teď, nebo já s tom jsem tady jako povzdálý, já samozřejmě nejsem tam vevnitř v Americe. Mně přijde, že ten přístup těm mladým hráčům teďka je, že se jim malinko jako zametá cestička, ulehčuje cesta. Je to tak, nebo mám mylnou představu? Spíš se jim jako vytváří prostor pro to, aby byli úspěšní? To asi jo, no. Asi takhle bych to nazval. Prostě dneska to tam jakoby, dneska to tam letí, tam prostě jim je jedno, že prostě nezvládáš některé věci, oni prostě po tobě chtějí tu kreativitu, tu rychlost a to, že dneska nebo neumějí, nebo ty detaily, které učili mě na farmě, tak si myslím, že dneska už tolik nejsou projedlo, že jako zavřou oči nad tím. Když to u mě, na mě byly prostě jako, ne, musíš prostě takhle hrát, tady ty detaily musíš dělat takhle. A když je neděláš, tak se neposuneš, tak tě prostě nepustíme tě dál, jakoby. Jo, dneska si myslím, že zavřou oči nad tím, když hráč je nějaký, ale pustí ho dál, protože prostě má obrovský potenciál v tom hrát v nový NHL, nebo v nový, už není nová, ale ty NHL, která je, no. Tak a neudělala z tebe třeba prostě farma a ta náročnost na tyhle detaily toho vlastně jako komplexního, to je pár debilní slovo, komplexní, ale ty jsi byl, že ty jsi mohl hrát jak oslabení, tak přesilovky, což taky byla obrovský plus, že jsi nebyl jenom buď dopředu nebo dozadu. Jo, mě to strašně pomohlo, mě to jako ohromně pomohlo v kariéře a jsem za to vděčný, když prostě musel jsem kolikrát zkousnout, že prostě na tu přesilovku nejdeš první, nemáš body prostě a budou tě stejně soudit podle bodů, takže to bylo psychicky těžký kolikrát, ale mě to strašně pomohlo, já jsem za to strašně rád, že jsem zažil tu dobu a chtěli po mně ty věci, které po mně chtěli a naučil jsem se. Bylo to těžké v tvém případě se teda přizpůsobovat? Očividně ne, protože jsi tam zůstal 15 sezon a to je o tom, že zkrátka musíš hrát to, co oni po tobě chtějí, s tím přibývajícím věkem musíš hrát jinak, přizpůsobit se tomu, na co zrovna jsi dobrý. Tak jak náročný bylo v těch určitých fázích se přizpůsobit nebo hrát to, co bylo potřeba? Tak bylo to určitě rád, jak jsem říkal, třeba s tou přesilovkou zrovna, nedostaneš si na přesilovku, než na přesilovku, protože prostě se tam nevejdeš, protože, nebo ne, že by ses tam nevešel tím, že bys to neuměl, ale prostě máš jinou roli, takže tam prostě nejdeš. A to bylo samozřejmě těžký zkusnout tady ty věci, ale prostě když to neuděláš, tak se nezvedneš, nejdeš dál a musíš si nejdřív vytvořit tu pozici, abys potom jakoby se mohl ozvat, když chceš, jakoby, nebo když potřebuješ si o něčem promluvit, nebo tě zavolá, řekne ti, hele, já s tebou nejsem spokojený tady v těch věcech a řeknu, dobrý, ale dřív jsem hrál tohle, takhle, co po mně teďko chceš. A vlastně pak už si jakoby tak nějak proplouváš tou cestou, že máš tu pozici si jakoby říct, no. A takový ty defenzivní prvky hry u tebe, když se budeme bavit při klasické hře 5-5, měl jsi to v sobě od začátku, nebo to přišlo právě časem? To já jsem vůbec neuměl. Tady v juniori si nebránil, podle mě. Tady jsem nepřijel modrou čáru naší, podle mě. Tady jak vůbec jsem nevěděl, co je obrana. Co se týče jako Ameriky, nebo Kanady spíš teda. No, to vůbec. Hej, naopak, já jsem měl jako perfektně bránit střední pásmo ve stoje, to jsem jako uměl odsaď parádně, ale v obraný třetině jsem vůbec nevěděl, kde mám být, to jsem vůbec netušil, jak se dělá, to mě všechno naučili až tam. A stejně tak mě naučili forčekovat tam, jako tady se neforčekovalo, tady se furt jakoby stálo ve středním pásmu. Stojí se do dneška, ale
Ale je to zase daný prostě tím hokejem, tím stylem toho hřiště a tam je malinký hřiště, tam se furt čekuje, že jo. Tady to máš obrovský, tady prostě furt čekovat je hrozně těžký. Kladno je docela malý. Kladno, to udělal dobře, musím říct, jako že jsem pro, aby se to zmenšovalo ty hřiště. To je třeba jedna věc, kterou si myslím, že by český hokej mohl udělat, zmenšit hřiště. Malá taková změna důležitá pro to, aby ten hokej se trošku změnil, aby se tady nestálo jenom. Je to i divácky mnohem hezčí. V Brně taky akorát, že jo? No. Myslím si, že tam je menší, člověče. No. Myslím, že jo, no. Taky, udělal bych to takový mezi, no. Prostě takový to jakože NHL třeba o půl metru, jasně, širší, no. Jako je hezký, že na Kladně vám to samozřejmě vyhovuje, soupeřům ne, to je to lepší. Teď teda ne, ale normálně jste tam trénovali. No, na té hlavě to třeba vyhovovalo, nám moc ne. No, ale pak i to přepínání, že když jedete ven, tak tam to hřiště zase máte jiný, tak to taky není asi úplně. Je to těžký, no, jako je to těžký. Pak je nějaká věc třeba během té dlouhé kariéry NHL, že během těch 15 let, myslím, tady říkal Richard, kterou si fakt vědomě si uvědomila, tak to už nemůžu dělat, musím to změnit, protože ten hokej se strašně změnil. Teď myslíš jako až později, když jsem to, nebo když jsem jako začínal? Kdy je třeba později, že si třeba hrál 7-8 sezon, byl si nějak jako etablovaný a teď si poznal, že se prostě najednou ta liga mění a ona se měnila, že jo, změnila se razantně po stávce. Ty si během té stávky vlastně byl na farmě ještě, že jo? No, to byl můj poslední rok vlastně, pak byla stávka, nebo byla stávka, tak jsem hrál třetí rok vlastně na farmě, no. Jo. A můj první rok byl první rok vlastně po stávce. OK, OK. Cítil jsi třeba, že se fakt ten hokej měnil za tu dobu, za tu dlouhou dobu, co jsi hrál? Měnil se strašně do rychlosti, ale každý rok bylo strašně cítit, že ten hokej je rychlejší. A to bylo fakt jako viditelný a cítil jsi to sám na sobě, že prostě ten hokej je každou tu sezónu, když jsi přišel do toho kempu, tak si no mé viděl, že je to rychlejší. No mé to cítil. A to mě v té době bylo, já nevím, 26, 27, 28, takže to nemůžeš říct, že jsi starý. Že jo? Teď už bych řekl, ale jsem starý, je to rychlý, už nestíhám, nebo prostě už jsem jako jiný hráč. Ale v té době, kdy jsem byl jakoby v tom nejlepším věku, i tak jsem cítil, že je to rychlejší a rychlejší. Bylo to teda těma klukama, že přicházeli mladší a rychlejší? Jedna věc a druhá věc systém. Strašně se zrychlil ten systém. Už jakoby nikdo nedržel, všechno to bylo prostě, všechno to se to hnalo dopředu na forček, jako vůbec nehrát ve své třetině. Všechno ten systém byl postavený na tom, že se co nejrychlejš musí puk dostat dopředu. Takže všichni jeli vlastně jenom dopředu, když to úplně zjednoduším. No. Ale bavíme se tady o těch tvých úžasných 15 sezónách, ale jaký vůbec byly začátky? Když jsi ty tři první ročníky trávil na farmě, jak dlouhý to bylo čekání? Tak hlavně ten třetí rok byl hrozně frustrující asi. Že byla stávka, že jsem věděl, že mě nemůžou zavolat nahoru, že vlastně se nedostanu. Na druhou stranu tam hráli super hráči v té lize tenkrát, takže to byla asi fakt jako pořád ještě nejlepší liga, navíc mladí hráči v té době, takže ta liga byla fakt super. No a já jsem mohl jít do Švýcarska, mohl jsem jít někam do Evropy a pak jsem říkal už na to prdím, že už to dodělám. Tu tříletou smlouvu nováčkovskou a myslím, že to byl taky rozhodující jakoby krok ode mě. No. A plus jsem měl dobrou tu sezónu, kde ty hráči byli dobří, takže to asi rozhodlo jakoby potom o tom, že tu šanci jakoby jsem víceméně dostal jako musel. No. Čekal jsi vždycky na to, jak se ti povedou přípravný kempy před nějakou tou danou sezónou nebo Na co se tam dalo ještě čekat? Nebo jestli jsi někdy neřekl, že už asi tu příležitost třeba nemusíš dostat? Tak u těch kempech to bylo asi hodně u těch hráčů, ale nebylo to asi rozhodující. Tam spíš to, co s tebou měli jako zamýšleli a kdy tě měli prostě v tom jejich listu té budoucnosti asi. Myslím, že kdyby se ti třeba nepovedl nějak extrémně kemp, že si myslím, že by to nebyl úplně konec světa, že byli zase jako v tomhle nejsou hloupí a myslím, že vidějí, kterýmu hráči dají možnost a kterýmu ne. Nebo který si tu možnost zaslouží. V jaký fázi a v jakém momentu teda u tebe přišlo to povolání nahoru? Protože hned v té tvý první sezóně tam si vlastně drtivou většinu všech zápasů odehrál už v Canadiens. Tam jsem byl od začátku do konce vlastně, kdyby mě poslali dolů, já bych musel přes waivers a tam by si mě asi někdo vzal, protože já jsem měl ty tři sezóny na té farmě docela dobrý, takže asi by si mě někdo stáhnul jiný. No. Takže tam zase bylo výhoda to, že už jsem byl vlastně hráč, který musí projít tím waiverem, takže to mě jako samozřejmě taky pomohlo. No a v těch
15 sezónách, když se k tomu zase vrátíme. Jo. Bavili jsme se o tom přizpůsobování. A jakou sezónu naopak ty bys vybral jako svoji nejpovedenější? Že bylo tam spoustu aspektů. Ať už se třeba dařilo Montrealu jako týmový úspěchy, anebo se dařilo tobě, tak z toho osobního hlediska přišla ti třeba nejlepší ta sezóna 2009-2010, kdy ty jsi udělal 70 kanadských bodů a vlastně produktivitou si na tom byl nejlíp. A tak jako asi jo, jako co si budu povídat, ty lidi a víceméně hráči koukají na body, na góly, takže když dáváš góly, máš spoustu bodů, hraješ na přesilovce, užíváš si ten hokej a jde ti to, tak samozřejmě seš rád, seš spokojený a na druhou stranu, když pak vypadneš v prvním kole a hraješ playoff a nejde ti to třeba, tak samozřejmě se to úplně ztratí. Že? Takže jako nejpovedenější asi, nevím, já vždycky říkám, že to jsou ty playoff sezóny, kde jsme prostě dokázali postoupit a vyřadit Pittsburgh s Washingtonem 2-10 a nebo jiný finále konference jsme hráli později, takže spíš asi takhle to vidím, protože vlastně v té době jsem byl hráč, kde jsem hrával 20 minut, takže jsem byl vlastně, nechci říct jakoby úplně stěžejní prvek, ale prostě měl jsem velkou roli, to znamená, že když máš tu velkou roli a posuneš se v tom playoff dál a dál, tak samozřejmě asi nějakým způsobem musíš tu práci odvádět dobře, protože kdyby si ji neudělal, nehraješ a nedostal by se tak daleko, takže nehodnotím to úplně podle bodů, ale spíš podle toho playoff. S Montrealem jste si dvakrát zahráli finále východní konference. Jaký bylo tehdy očekávání? Bylo to, asi jste nenaplnili to, co jste si představovali? Tak Montreal vždycky jsou očekávání Stanley Cup, ale úplně reálně tam jsme měli šanci možná jeden rok, kdy jsme měli možná jakoby takovou větší šanci, ale celkově nám vždycky něco chybělo. Jsme nikdy neměli tým, který měl třeba Montreal letos, který měl naprosto vyrovnaný ve všech možných jakoby pozicích a to bychom prostě nikdy neměli. Do jaký míry jsi teda sledoval cestu Montrealu v letošním playoff? To jo, tak hodně samozřejmě. Sledoval jsem je, protože říkám, líbilo se mi hrozně, jak měli postavený tým a je tam spousta kluků, s kterými jsem hrával ještě, takže hodně jsem sledoval kluky. Takže jsi v Montrealu někdy nějaký rabování nebo převracení aut? To asi až úplně ne. Jo, tam bylo full. Ne, tak tam to bylo full, jsme hráli s Bostonem ty playoff, tak to tam bylo po každý. To mě nepřekvapilo. Auto ti někde převrátili? Mě naštěstí ne, no. Jak bys třeba ty vnímal tu sezonu letošní Montrealu, když nám to koukáš, že oni byli nejhorší mužstvo, který se dostalo do playoff a potom v playoff se dostali až do finále. Protože tam jsou dva pohledy, že? Zároveň se na to můžeš si říct, OK, v tom playoff chytli jako vítr, ale může v tom hodnocení převážit to, že opravdu ta základní část nebyla úplně dobrá. No, ale nebyla dobrá, ale oni měli neskutečný start, pak trošku spadli a hlavně před playoff dostali koronavirus, takže oni 14 dní nehráli, oni byli zavření doma. Pak se vrátili 14 dní po koronaviru a hráli asi, já nevím kolik, 20 zápasů za 30 dní. Přeháním možná 15 za 25. Jo, a vlastně to je vlastně posunul do toho, že postoupili jako nejhorší tým, ale jako papírově mě vůbec nepřekvapilo, že měli fakt neskutečný tým. A do Z měli mladý, šikovný, rychlý, měli zkušený, měli výborný obránce. Možná, co jim možná chybělo, byl jeden tvořivější back, ale nemyslím si, že to bylo to, proč nevyhráli Stanley Cup. Takže za mě jako měli totálně všechno, právě se ve formě víceméně po celou dobu playoff, takže tam jako nepřekvapilo mě to ani trošku. Přišlo ti, že už třeba proti Tampě Carey Price nechytal tak dobře? To je těžký řečení. To je asi jako, samozřejmě se na to podívá člověk takhle zvenku, tak asi může říct, že prostě neměl úplně super tu sérii, ale asi jako si nemyslím, že to bylo úplně o tom. Plaky bylo během těch 15 sezon v Montrealu někdy jako opravdu na přetřesu to, že bys měl odejít někam jinam a teď samozřejmě neberu ten to krátký odskočení do Toronto na konci. No, my jsme měli 2-8, myslím, nebo 2-9 jsme měli do Tampy. Na jako free agency, nebo? Ne, byl trade Le Cavalier. Le Cavalier měli do Montrealu v té době a
tam to padlo na poslední chvíli. Jsem tam nějak tam pohádali majitele v Tampě nebo něco takového se tam stalo. Tak to schodili ten trade. Jsme měli asi tři mladí kluci z Montrealu, co jsme tam spolu vlastně začínali. Za Le Cavaliera byla jedna. A pak si nespomínám. Nespomínám si, že bych jako měl informace o tom, že bych někam měl jít. Tam. Takže vždycky, když si končila smlouva, tak tvoje priorita jasná byla domluvit se v Montrealu. Byl jsi někdy, nechal jsi někdy dojít úplně do free agency, že si poslouchal jiné nabídky? Ne. No teď vlastně z toho Toronto, když jsem se vracel. Jak? Tak tam vlastně, jakoby, a tam už jsme byli víceméně domluvení před, že to tak dopadne, ale nikdy jsem tam ani nedošel. Vemeš nás trochu do zákulisí ty výměny do Toronto? Jestli si na to vzpomenu. Tak mě končila smlouva, já jsem věděl, že nechci jako odcházet z Toronto, z Montrealu, že já jsem spokojený, vzal rodinu a zvyknul jsem si tam prostě a už jsem nechtěl, prostě věděl jsem, že už jako se to chýlí ke konci třetího pozdě, už jsem nechtěl prostě měnit tým a končila mi smlouva. Už mě bylo, kolik mi bylo, takže prostě tam jako manažer mluvil s agentem někde okolo Vánoc. Ale bylo takový prostě klasika, jako my tě nechceme měnit, ale když něco se objeví, tak jako budeme muset, když dostaneme dobrý návrat za tebe a ve tvém věku a já v té době za mě dostali druhý kolo draftu, což si myslím, že bylo jako hodně. A takže nakonec to udělali, ale takže to nebylo něco takového nečekaného nebo něco takového, že by tam bylo, to nebylo. Takže to nebylo, takže to nebylo jako iniciovan částečně třeba z tvojí strany, že v Torontu třeba v Torontu byla větší šance udělat nějaký úspěch? Ne, já už jsem chtěl tu za Montrealu. Já už jsem jakoby nechtěl jsem pro mě jakoby měnit tým, jakoby tady v té části sezóny je takový jako v mojí pozici, si myslím, že to nemělo nějak jako, pro mě to nedávalo smysl prostě, no. Jak byl náročný život v Montrealu, protože dokážu si představit, že tebe, když jsem hrál tak dlouho, tak tě poznal na ulici úplně každý. Já jsem věděl, kam jít, kam nechodit, už jsem měl svoje místa, kam jsem se schoval, když jsem chtěl, takže mě to nevadilo, já jsem na to zvyknul a já jsem nechodil vlastně. Když chceš, aby tě ty lidi poznávali, když chceš, aby byl obletovaný, tak vždycky jsi věděl, kam jít, ale pro mě to nebylo. Já měl rád svůj klid a nevadilo mi to. Jsou takový hráči, kteří se chtějí nechat jít poznávat do města, jo? To znáš, ne. Myslíš prostě, aby jsem byl na diskotéce? Brno. Jak se to jmenovalo? Já už se nepamatuju. Vegy to určitě bude znát, tam je ta jediná taková obdelníková diskotéka v Prostějově. Já se ani nepamatuju, to je důkaz, že jsem nechodil v tom Prostějově. Ty jsi tam nešel na tu diskotéku. Nechodil na pivo, ke Chmelu jsme chodili. Já vždy chodil na pivo a pak vlastně jeden byl ten večírek tam a jo, to byl ten páteční vždycky, ne? Ukončení akce. No, ukončení akce. Já nevím, jak se to jmenovalo. Tělo. Já už taky vůbec ne. Co to tam Lucky, to bude, tam byla určitě navařená furt v Prostějově. Říkám, no, jako je to takhle, no, jako že ty hráči, kteří chtějí, tak jo, no. A měl jsi třeba situace, že ve chvíli, kdy se nedařilo, tak jsi se radši držel doma, nebo pořád jsi měl nějaký místa, kam jsi věděl, že můžeš jít? Jo, tak pak máš jako restauraci, máš známýho v restauraci, kam chodíš a sedneš si do rohu, nebo jdeš prostě někam, kde jako máš klid. Ale jo, člověk pak stejně nemá náladu, když se nedaří, tak jako nemáš moc náladu někde chodit. No, čo ses francouzsky? Ne. Tak tam asi jde angličtina všude, jo? Já jsem sotva se naučil anglicky, tak ještě francouzštinu do toho, tak ne, jako mrzí mě to, že jsem se do toho trošku jako neponořil za tu dobu, asi bych to zvládnul, ale není energie, není čas. Jo. Vždycky jsem se smál těm novým klukům, jak podepsali ty smlouvy, ty free agents a první, co hlásili do novin, že se jdou učit francouzsky. Všechny tam zdravili francouzsky a klapnul listopad a po francouzštině ani vidu, ani slechu. Takže tohle bylo vtipně vždycky. Pleky, ty jsi byl 11krát na mistrovství světa.
Jako klobouk, to znamená klobouk dolů, že vůbec po té náročné sezóně FNH se ti ještě chtělo jezdit. Jako. Já se na to koukám teďko zpátky, já jsem úplně magor. Vůbec nevím, jak jsem to zvládnul. No. No, povídej. No nic, jako bylo takové, jestli jsi měl prostě fakt někdy roky, kdy se ti nechtělo. Já jsem to dneska, já jsem jako procházel dneska ty statistiky, ty si víceméně, pokud se nehráli s Montrealem, tak si jel, ne? No, i když jsme hráli. No. No, jel, no, jako mě to bavilo, já jsem si to užíval. A to se vrátím zpátky k té Boleslavi, jak jsem říkal, prostě hrát, člověk hraje před těma fanouškama, to je to samý s českýma fanouškama, prostě žiraješ a víš, že ty lidi tam jedou na to mistrovství a jsou tam. Prostě pecka, pocit, jako. A já jsem to užil, já jsem si říkal, prostě, hele, dokud můžu, dokud ten zájem je a dokud prostě vím, že jako ještě můžu, tak proč bych jako nejel, proč jako když na dovolenou můžu jet potom, je to prostě, a pro mě už byla výhoda v tom, že jsem nemusel dělat to přípravné období, to si myslím, že bylo daleko horší pro ty kluky, který tam museli 2 měsíce čekat na to, potom jo, konec března a teď, nebo prostě březen a teď čekáš prostě 1,5 měsíce, než je mistrovství světa, jestli se tam vůbec dostaneš. No a takže já jsem to měl spíš takhle postavený a mě to bavilo. Jako nelituju toho, ale samozřejmě teď, když se na to koukám zpátky a představím si třeba poslední rok FNHL, anebo teď, když to vidím tady odsaď z Čech, jak je to hrozně náročný FNHL oproti Česku, tak jako trošku bláznoství, no. Čiže ono taky, když tam potom si taky to tak nepřijde, ne? Ne, tam je právě, no, to je právě jiný pohled na to, že člověk je v té sezóně zvyklý na ty zápasy, na tu porci těch zápasů, vlastně tím, že přejdeš NHL rovnou hrát zápasy, tak už je to vlastně otázka 10 dnů, 14 dnů maximálně, kdy tam prostě ještě tě to vlastně nakopne, ta změna toho prostředí, ty fanoušci, kteří tam přijedou na to mistrovství, takže vlastně tu energii v sobě ještě najdeš. Zvládal jsi v pohodě, když jsi odešel na farmu, kdy tam prostě byly ty víkendy, kdy jsi hrál prostě 3 zápasy ve 3 dnech, nebo prostě třeba, no, že to bylo také teď, nebo 3 ve 4, že to bylo strašně, to třeba mě to dělalo strašně problém, když jsem přišel právě tady z Evropy a najednou se hrál strašně zápasů po sobě. Hele, mě vždycky bavilo hrát zápasy, takže já jsem byl rád, ale jako ty 3 zápasy ve 3 dnech je jako šílenost, no, a ještě tím stylem, jak oni to tam měli pojatý v té době, nevím, jestli to tam ještě funguje takhle teď, ale my jsme hráli prostě, že jo, od 7 a od 4 třeba, že jo, takže jsi neměl prostě ten poslední 3. zápas, kdy už si jako sotva viděl na krok, tak jsi neměl ani 24 hodin mezi těma zápasama, takže to byla jako magorárna. A plus jsme do toho měli jako jeden trip, na to vzpomínám do dneška, kdy jsme ve čtvrtek vyjížděli do Chicaga, hráli jsme v pátek od 7, pak jsme jeli do Cincinnati, který je 7 hodin od 7 v sobotu a vraceli jsme se zpátky do Milwaukee, což je prostě hodinu od Chicaga a hráli jsme tam o 4 odpoledne. To byly naše 3 zápasy víkendový, jsem říkal jako plný magoři. To bylo daleko Hamilton od Chicaga? Asi 11 hodin. Jste jezdil autobusem, jo? Nelítali jste vůbec? V té době ne. Jsme lítali tam, kam se nedalo dostat. St. John's, Manitoba. Manitoba na druhé straně, no. A vy jste hráli proti těm Hartford, Springfield a tady ty můžstva jste hráli? Ne, tam jsme právě vůbec nehráli, čoč. Jsme hráli jenom ty okolo a pak jsme jeli akorát tady to Chicago, Milwaukee. A nevím, jak to podle čeho to rozdělovali. Vůbec a co bylo okolo za můžstva? Syracuse, Rochester, jo. Později Toronto, Marlies, jo. Cleveland. Okay. Binghamton. No, samozřejmě člověk by si řekl, že ti ta věrnost tomu národňáku se ti vyplatí a ono paradoxně jediný rok, kdy, nebo jeden z mála roku, kdy se s Montrealem šel až do finále konference, bylo 2010, kdy nakonec uhráli ten titul, že jo? A tak tu chvíli stále to asi bylo jedno, že tam si primárně řešil jako Montreal, no, a Stanley Cup, že jo? To jako... S tím nic neuděláš, takže asi nemáte se s tím nějak jasně, jo, trápit. No, byla tam taky výluka ještě v sezóně 2012-2013, takže jsi to namířil do Kladna a tam jste byli ta klika, že jo? S Jardou Jágrem, s Markem Židlickým, Tomášem Kaberlem, Jirkou Tlustým, snad na nikoho nezapomínám. To byla asi sezóna, nebo respektive těch 32 zápasů, který jsi opravdu užil a dá se říct, že jsi hrál asi uvolněnějíc, ne, než v NHL. Tak mě to bavilo ohromně, bylo to, jako fakt to byla zábava, musím říct, že to byl fakt jako super, super půl rok tady a samozřejmě rád mít za sebou Židlu s Kábou, Jagra ještě o 10 let mladšího, takže Tlusťucha, který ještě trošku bruslil v té věci.
Takže to bylo fakt, byla to sranda, no. Bylo potřeba tam něco nastavit, nebo jste si prostě tak nějak hráli a ono to prostě vycházelo, protože jste byli dobrý. Mm-hmm. Myslím si, že v té době tam byl ještě takový velký rozdíl, že jsme si víceméně hráli po svém. Samozřejmě Jagger tam jakoby tomu šéfoval, že jako, ale jako říkám, strašně jsme to měli zjednodušený těma backama, židla Kába za těma backama, jako s těma backama. To už prostě nenajdeš dneska. No. Hmm. Ale když ses pak vracel z Kanady do Česka, jak hodně tě vábily bohatý kluby? Já jsem rovnou věděl, že jako nikam nejdu, že ani nemůžu za té situace, která byla, takže jako já jsem ani to neřešil. Hmm. Počkej, to se teďkom bavíme o té, myslíš to za tu výlokou sezonu teďkom? Ne, já myslím teďko na konci úplně. Na konci. Na to se ptal? No. Když jsi končil kariéru, vracel se zpátky do Česka, věděl si prostě, že Kladno bude jasná volba. Tak já jsem nemohl nikam, kvůli jako klukům, kvůli rozvodu, tak já jsem jako nikam ani nemohl. Jasný. No, kolik sobě teda máš ještě sezon? Já vím, že jsme se o tom bavili pořád, bavíme se o tom skoro každý rok, ještě když jsi byl v Brně. Hele, nevím, já jako nevím. Já se bojím jako říkat nějaký číslo konkrétní, jako zatím určitě tak samozřejmě letos hrát budu. Myslím si, že i příští rok, pokud to dám nervově. A pak nevím, může se stát, že rok skončím, nebo budu hrát dalších 5 let. Na Koplotě třeba těch 7 zápasů ve finále proti Jihlavě, protože to byl neuvěřitelný boj, nebo spíš namotivovalo tě to, nebo tě to spíš úplně vysálo? Mě úplně vysálo, úplně totálně mě to vysálo. Zažil jsi někdy takhle brutální boj, aspoň co se týče teda boje o extraligu? Tak nevím, asi to byl extrém, zase tolik jsem tady toho nenahrál v Čechách, takže spíš to byl hrozně těžký rok s tím covidem a bez těch lidí, a bylo peklo. Jsem teď jedině si přát, aby už to bylo lepší, aby se hrálo za nějakých standardních podmínek. A lidi na zimák už by měli být, tak by tě to mohlo zase namotivovat a to ti třeba dá ještě nějaký další rok. Komu to vybudu chodit, myslíš? Jsem na to zvědavý, člověk to bude, no jestli tam někdo přijde, nepřijde. Už to řešili nějak, že by třeba svážel jako kladenský fan. Je to třeba, jak to je, 40 minut? A hodinu, no. Hodinu to je. Hodinu, no. Hele, nevím, jako my, já bych ti řekl, my vůbec ani nevíme. Nám ještě nikomu to nikdo nepotvrdil. Takže my jako ofiko samozřejmě nic ještě nevíme, takže nevím. Ale jako asi to je hotový. Máš třeba nakladně nějaký slovo v tom bez skladby mužstva? Si dělá Jarda sám. Jo. Já jsem mu pomáhal s těma kontaktama přes léto vlastně přes ty Kanaďany a tady na ty věci, ale spíš to bylo takový bázi, že se ptal na názor třeba nebo něco takového, ale jako víceméně všechno si rozhoduje sám. Hmm. To je jakoby jeho věc, on je majitel, on je šéf a on si ty věci dělá podle toho, jak chce. Okay. Ještě máš nějaký ten pukomet, co jsi měl? Bulomet. Je rozbitej, jako mi ho rozbil. Máš někoho, kdo by tě opravil? Má to na starosti Eddie Kregel, šéf trenér mládeže na Kladně. Jo? A nějaký opraváš nebo co? Má to tam na starost, ale nejde mu to. Teď je taky hází on ty buky, ne? Teď nikdo. Ono, ten přístroj byl docela zájemný, co jsem vždycky koukal na tréninzích, tak tam jste u toho byli snad úplně všichni. Jo, akorát ono je to trošku složitější s tím, on musí trošku vytáhnout a napojit tam ty kabely, takže není to úplně jako jednoduchý. Ale když to jde a funguje to dobře, tak si myslím, že to je dobrá věcička, že prostě těch pokusů tam naházíš jako hodně. Jak ses k tomu vůbec dostal? Byla to nějaká tvoje myšlenka, nebo už něco takového existovalo a ty jsi to přidostal? Nevím, jestli někdy něco, myslím, že někdo mě říkal, že jo, ale my jsme se bavili s tím s trenérem na přípravu v Montrealu tenkrát. Jak natrénovat bule, jak to jakoby trénovat posilovně. Tam toho moc nenatrénuješ na bulích. Takže to pomáhá. A když jdeš trénovat bule na led, tak si vezmeš si do bundy 10 puků a pak sbíráš ty puky po 10 a trvá ti to 20 let, než vůbec si hodíš 20 bulí, takže jsme říkali, jak to dá dohromady, aby si chodil víc. No. Jak se, jaká byla tvoje technika na buli? Spíš jako rychlost, síla, kombinace? Chytrost. Nebo měnil jsi to třeba na protivníky? Nebo si jel si to svoje? Měním to hodně. Hodně reaguju jako na ty ostatní. No. Jako mám samozřejmě své věci, o kterých vím, že fungují, že prostě se na ně můžu většinou spolehnout, ale to hodně o reakci
na ty hráče. Je to fakt různý. Okay. To si řeknu až za pár let. Fakt, nemůžeš prozazovat know-how. Teď nemůžu. No. Pleky, otázky diváků, posluchačů. Mm-hmm. Dej si pozor, ti něco nenachytá. Tak bacha. Takže, několik lidí píše, a proč rolák pod dresem? Starý, to je nuda už. Jo. Wow. Další otázku. Kolik hráčů hrálo s rolákem v té době? Tak. Grecky a ty ne. No, přesně, to říkám. Rolinek u nás ještě možná jinak někdo další. Kovalev měl rolák. V té době hrál hodně, člověče, když jsem začínal. Ale nic za tím není, žádná story, nic, tečka, jedem dál. OK, fajn. Nejlepší a nejhorší hokejový moment v kariéře, Kuba Drobný. Nejlepší a nejhorší, jo? Jo. Tak nejhorší je vždycky zranění, který naštěstí teda jsem jenom jedno, delší. A nejlepší výhry, medaile, mistrovství, junioři. Měl jsi hodně zranění, nějaký vážný? Koleno jedno, akorát vazy, nic vážného, jenom jako vlastně to, jinak nic. Asi 5 týdnů jsem měl. Já vlastně neměl jsem jedno, člověč. Jsem se zrovna vracel, teďko vlastně z Montrealu jsem se vracel, měl jsem nějaký nerv, jsem měl skříplej úplně, protože jsem nemohl hýbat nohu, nějak mě nefungovala noha. Bylo hrozně nepříjemný. 6 týdnů. A vlastně trvalo to dlouho, vlastně trvalo to víc jak 6 týdnů, jako po 6 týdnech jsem šel na let, ale bylo to tak, čověče, 3-4 měsíce jsem to cítil, že jsem nemohl vůbec zvedat nohu. Zvláštní. Pleky, jak to byla vlastně ta tvoje poslední sezona v Montrealu? Ty jsi předem věděl, že tam prostě odehřeš od tisícovky, nebo tam se nějak vyvinula situace, že... Pak já jsem se právě zranil, vypadl jsem na 4 týdny asi, nebo prostě bylo to nějak 3-4 týdny. Oni tam vzali ty mladý, oni začali hrát, hráli dobře a já jsem už vlastně byl ty scratch na začátku té sezóny, první 2 zápasy, takže už jakoby jsem byl víceméně na hraně a pak tam přišli ty mladí a hráli dobře a pak přišli, že prostě bych jako buď bych šel na farmu na chvíli třeba, nebo bych nehrál a já měl to zranění, takže říkám, tak to už jako nejdu na ty autobusy, jako jezdit před autobusem, sorry, nebudu a ve 4. lani mě to taky bavit nebude tolik, tak jsme prostě nějakým způsobem došli k tomu, že prostě dají šanci mladým, no. Máš třeba otevřené dveře jako v organizaci Montrealu, že kdyby si chtěl nějakým způsobem se zapojit do chodu? Nikdy jsem to neřešil a já, jak jsem říkal, s tím hokejem vlastně, takže ani moc nemůžu jakoby momentálně v tuhle chvíli. Takže, ale jako jsem s ním víceméně v kontaktu a bavíme se, myslím si, že teoreticky asi jo, ale ani jsem se o to jako nějakým způsobem. Chcete zůstat žít tady v Čechách, nebo byste chtěli třeba do Kanady zpátky? No, tady. Jo, tady. Jirka Piskáč, jaký byl tvůj nejoblíbenější spoluhráč v Montrealu? Těžký, hodně, jako s těma, kterýma se mi dařilo, s kterýma jsem rád hrál, jako by bavilo mě to s nima. Kovalev, Gallagher, Gionta, nevím, s kým jsem hrával hodně ještě v té době, Kamaléry, Kosticin, jsme měli výbornou sezónu spolu. To je ten, co byl tady, ten Kosticin? Nebo jeho brácha? Tady ten, jo? Tady ten, no. Nic, no, pak je asi všechno. Tak to bylo dobrý. Jo? To je takový ty rolákový otázky, jo. Přejiždím samozřejmě nějaký, jako který, nechceme tady Plekyho uvádět do rozpaků. No. Asi všechno, Pleky. Hele, děkujeme ti moc za tvůj čas. Dík za pozvání. A držíme palce, ať se daří, ať ti ta kariéra vydrží vše co nejdýl a ať máte hlavně klidnou sezonu v Kladně letos. No, tak to bude těžké, ale uvidíme. Tak jo, díky moc, hele. Díky. Tak děkujeme moc Plekymu, že si na nás udělal čas, že dorazil do studia, že nám poskytnul tenhle ten krásný rozhovor. Už jsme zase zpátky v tomhle tom setupu se Kubem. Vlastně si jíme furt stejně asi. Ne, samozřejmě děkujeme Plekymu za jeho čas a myslím, že to bylo asi jako zajímavý, inspirativní povídání.
mě Richarde přijde, že normálně čím ten hráč jako větší věc, tím je jednodušší s ním domluva, ne? Ty jsi měl spokojně domluvený na dvě zprávy, ne, podle mě? No, asi jo. Možná na jednu jenom. No, takže samozřejmě ta jako ochota, tý ochoty my si moc vážíme. Abyste teda věděli plán na další týdny, teďka ještě pojedeme ob 14 dní. Ještě budeme načerpávat síly, užívat si trochu sluníčka. Takže další díl vyjde 26. srpna. A od té chvíle už pojedeme zase ob týden, budeme se připravovat, nebo každý týden pojedeme, budeme se připravovat na Extraligu, která krátce potom vypukne. Hero taky mnohem víc ožije, takže můžete se zase těšit na hromadu zajímavého hokejového obsahu. Ožije. Bude tam Sebastian, ožije. Mistrovství se tavřeli. Dobře, nevadí. Tak to je všechno. Tak děkujem, Znělku. Tu. Zdar. Díky.